vás na jednání zastupitelstva městské části v krizovém režimu. Takže dnes budu se snažit, aby zastupitelstvo probíhalo pokud možná co nejhladší. Samozřejmě nikomu se neutírá diskuze a podobně, to je naprosto jasné, spíš jenom z hlediska těch úvodních slov se budeme snažit, aby jsme byli pokud možná co nejstručnější. Chtěl bych upozornit, aby všichni, pokud budou chtít hovořit, mluvili na mikrofon. S tím, že teď vynechám takové to, měl jsem tady úvodní slovo ohledně zastupitelů, kteří by byli připojeni distančně, ale vzhledem k tomu, že se nikdo nenahlásil na to distanční zastupitelstvo, s tím, že není v karanténě nebo je tak špatně, že ani nemůže na to distanční záležitost být připojen, takže nebudu to dále uvádět. Omluvení jsou tři zastupitelé, ale jsme tím pádem usnášení schopní. Požádal bych, aby návrhy usnesení a pozměňovací návrhy byly podávány nejprve ústně a pak i písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru a rovněž, aby interpelace byly podávány písemně na zelených formulářích, pokud možná na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Vzhledem k tomu, že je krizový stav, tak nouzový stav, tak zde ani nejsou úředníci zastoupení, čili v rámci interpelací se budeme snažit spíše odpovídat na vaše interpelace písemně potom. Stejně tak, jako to bylo dohodnuto na zastupitelstvu hlavního města ještě před krizovým stavem, když proběhlo. Občané, kteří by se chtěli přihlásit do diskuze, aby souhlasili s jednacím řádem, poprosím, prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizačně administrativního oddělení o prezence a to předložení občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávaným programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané přidají před projednáváním příslušného bodu návrhovému výboru. Konstatuji tedy, jak jsem říkal na začátku, jsou tři omluvení a jsme usnášení schopní. V tuto chvíli bych si dovolil nechat hlasovat, respektive navrhl bych pověřovatele zápisu Zbyňka Pastrňáka a Josefa Zubala. Má k tomu někdo něco? Nemá, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. To je prosím pro. Je proti, jak se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dále v souladu s jednacím řádem bychom zvolili návrhový výbor. Dovolil bych si navrhnout ve složení výpovisu Iveta Kvapinová, Václava Valavánová. Má k tomu někdo něco? Nemá, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. To je prosím pro, to je proti, jak se zdržel. Všichni pro, děkuji. V tuto chvíli bychom přikročili k navrženému programu zasedání zastupitelstva tak, jak byl předložen radou. Požádal bych vás v tuto chvíli o rozpravu, respektive o případné doplnění, vypuštění. Má-li někdo něco k tomuto navrženému programu? Nevidím, budeme hlasovat o navrženém programu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Všichni pro, děkuji. Takže prvním bodem podle schváleného programu je rozpočet městské části na rok 2021, ale jak jsem avizoval, budu pokud možno co nejstručnější, neberte to jako jakousi nějakou neúctu nebo něco, že bych chtěl obcházet, ale spíš pak dám prostor na vaše dotazy. Předkládám rozpočet ke schválení, a to je rozpočet na rok 2021. Veškeré informace naleznete v přiloženém materiálu. Rozpočet městské části je už dlouhodobě stejně jako tento navrhován jako vyrovnaný, což si myslím, že je ta nejzásadnější a nejdůležitější informace. Celkový objem návrhu rozpočtu vychází ze schváleného výhledu, který jsme schválili pro roky 2021 až 2025. Dále z očekávaných vlastních příjmů z předpokládaných transferů ze státního rozpočtu v rámci souhrnného dotačního stavu, transferu z hlavního města Prahy a z převodu ze zdaňované činnosti.
Do návrhu rozpočtu jsou zařazeny i prostředky z prodeje technologických celků a bytových jednotek určené k krytí investičních akcí schválených zastupitelstvem v předchozích letech. Součástí příjmové třídy jsou tak aktualizované dotační zdroje ze státního rozpočtu a rozpočtu hlavního města Prahy tak, jak byly schváleny zastupitelstvem hlavního města Prahy dne 17.12.2020 a převody ze zdaňované činnosti, které jsou pro rok 2021 navrhovány ve výši 64,4 milionů korun. Celkový objem prostředků na realizaci investičních akcí je navrhován ve výši necelých 60 milionů korun. Jedná se o výdaje směřující zejména na přístavbu ke stávajícímu objektu střediska pro seniory Lukáš, na rekonstrukce a úpravy chodníků, na budování parkovacích stání a na plánované výdaje dle investičního plánu domů s pečovatelskou službou. V oblasti školství budou především směřovat prostředky na realizaci rekuperačních jednotek v základních školách a na rekonstrukci kuchyně základní školy Jánského. Další prostředky na modernizaci dětských a sportovních hřišť, na rekonstrukci cyklotras a modernizaci vodohospodářských zařízení. V budově radnice jsou naplánovány rekonstrukce dalších dvou výtahů, tedy pokud zprovozníme ty první, obnova velkou kapacitní tiskáren a kopírek a nákup serveru pro virtualizaci. Předpokládaná stránka, příjmová stránka rozpočtu je sestavena z očekávaných transferů, předpokládaných vlastních příjmů a z převodů ze zdaňované činnosti. Příjmová stránka rozpočtu je sestavena na základě předpokládaných příjmů, vychází z dosavadních informací o vlastních převodech o výši přidělených transferů z hlavního města Prahy, ze státního rozpočtu a z převodů zdaňované činnosti. Rozpočet městské části, jak jsem říkal na začátku, je byl sestaven podle očekávaných příjmů a je koncipován jako vyrovnaný. To stručný úvod a otevírám rozpravu k rozpočtu městské části Praha 13. Děkuji. Hlásí se pan zastupitel Kolář. Dobré dopoledne, děkuji za slovo. Já bych měl dotaz na pana starostu, protože to je jeho části rozpočtu. V loňském roce městská část prodloužila na další 3 roky smlouvu s TV13, přičemž ročně to dělá asi nějakých 6 milionů korun. Tak mě zajímalo, na jakých datech bylo založeno toto prodloužení smlouvy, nebo jestli byla zpracována nějaká analýza nebo průzkum, kolik procent obyvatel Prahy 13 za poslední 3 roky sledovalo televizi 13, jak často tak činili a jak hodnotí její obsah a jak jsou s ním spokojení. Chtěl bych zdůraznit, že mě zajímá pokrytí signálem, jak jste mi odpovídal loni, ale že mě opravdu zajímá, kolik lidí jsem opravdu reálně kouká, tedy sledovat na styky. Bylo vypsáno výběrové řízení a na ty další otázky odpovíme písemně. Paní zastupitelka Drhová. Dobré dopoledne, já také budu stručná, já jsem si k rozpočtu vlastně připravila akorát, nebo jsem se chtěla optat na jednu věc, ta se týká dotací, ať už se jedná teda na volnočasové aktivity, nebo případně vlastně rozšíření možnosti financovat i další činnosti. Rozpočtu je jako každý rok 600 tisíc. I všichni jsme dostali dopis, který přišel teda od scoutů, já jsem ho nějak iniciovala, to dávám dopředu, jako vědět, že jsem ho dostala do schránky stejně jako vy, kde kromě jiného tyhle ty organizace se vlastně říkají věci podobné, které mám pocit, že opakujeme tady, že by bylo dobré zavést nějaké transparentnější rozdělování dotací a možná i ve větší výši, než je to teď. Jo. Takže tady spíš byly nějaké indicie, že se vlastně ten rozpočet v této oblasti bude vzhledem jinak k covidu, vzhledem k zadní vyhlášce, nebylo to úplně jasné, že se bude snižovat nebo že se nebudou podporovat. Tak možná tady by mělo zaznít, nebo jsem se chtěla zeptat, tam ta rozpočtová položka je těch 600 tisíc a jestli platí to, že to bude bez ohledu na covid, prostě nějak vyhlášeno a budou se ty peníze rozdělovat. Druhá věc, která tady kolem toho vždycky je, že je běžně, že se rozděluje pouze část z těch alokovaných prostředků. Myslím si, že minulý rok to možná poprvé nebylo, teď se nejsem jistá, ale prostě těch 600 tisíc je opravdu úplně jako minimum, když to vezmeme, jako co by to všechno mělo pokrývat. A mně přijde, že
Praha 13 má prostě opravdu spoustu velmi jako pozitivních stránek. My jste, pane starosto, se mi líbilo, jak jste včera hodnotil tu studii a mluvil jste přesně i o výhodách a kvalitách Prahy 13, na tom jste jako asi všichni shodneme. Ale to, co vlastně, jako bych řekla, v městské části chybí, je nějaký prostě občanský život, no, ve srovnání s jinýma částma. Prostě ta příležitost k nějakým jako občanským aktivitám, a teď nemyslím, že to musí, neberu to, jako, abyste si potom nepředstavoval rozumět jako nějaký kraplomeníky, jo? Ale prostě lidi, kteří tady můžou vykonávat nějaké jako aktivity, které je budou víc svazovat, propojovat s tím místem a tak dále, kromě sportu a tak, vidím jako velký deficit třeba v těch volnočasových aktivitách. Chtěla jsem zmínit kulturu a chtěla jsem zmínit životní prostředí a veřejný prostor. A když se podíváme, já jsem jenom namátkově koukala prostě na dvě městské části, tak Praha 10 rozděluje jenom na životní prostředí veřejný prostor 10 milionů. Je to velká část, dobře, Praha 600-800 tisíc, jenom na životní prostředí a veřejný prostor. A jde to přesně na takový ty jako nápady pro Prahu 13, jo, nějaký komunitní aktivity prostě. Chceme si tady vlastníma silama zušlechtit tenhle kus, postavíme si tady jako malý hřiště, nebo já nevím. Takovýhle jako různý nápady, nebo opravíme si, tady je potřeba zřídit chodník nějaký malý a my se na tom budeme podívat. Těch nápadů může být moc a jako vlastně vznikají a myslím si, že to jako je něco pozitivního a je to trošičku jako našlápnuto potom i k tomu participativnímu rozpočtu, to už je jako zase další věc, ale toto tam opravdu chybí. No. Takže to jsem chtěla tady zvednout. Vím, že to letos se tam nedostane, ale i jako nová členka výboru pro životní prostředí, když jsem posílala pár bodů, který bych chtěla řešit, tak tam bylo i dotační řízení právě na oblasti životního prostředí a toho veřejného prostoru. A přišlo by mi skvělý, kdyby jsme vlastně na tom v rámci toho výboru mohli jako pracovat. A na příští rok se alokovalo s nějakou, to nemusí být opravdu několik milionů. Prostě pro začátek může být opravdu, já nevím, něco kolem 600 tisíc, jo. Ale myslím si, že se to ty městské části vrátí, protože jako ty investice nebo ten výsledek se vyrovná rozhodně převýší náklady, které bychom do toho museli dát, pokud to bude dělat nějaká externí firma. Takže tolik za mě. Děkuji. A možná teda jenom, abych řekla nějakou otázku, jestli vlastně vidíte nějaký prostor pro vyjednávání o těch jinak. Jestli se počítá s tím vyčerpáním těch 600 tisíc a jestli bez ohledu na COVID se to vyhlásí. A druhá věc je, jestli je prostor vyjednávat o nějakých těch nových dotačních titulech. Tomu odzadu prostor vyjednávat samozřejmě je a ohledně čerpání 600 tisíc vzhledem k tomu, že právě celá řada akcí neprobíhá právě protože je covid, tak už v minulém roce jsme vlastně stopli vyplácení těchto věcí. To ale neznamená, že ty peníze propadly do rozpočtu, o to by se měly navýšit, o to, co nebylo vyplaceno ten letošní těch letošních 600 tisíc, ale pokud to vůbec půjde, jo, pokud to půjde, a nechci tady potom zabíhat do toho, co, do toho dopisu, který jsme dostali od scoutů, protože to by byla diskuze velice dlouhá, sáhodlouhá, nicméně v tuto chvíli byli obesláni, vlastně všichni byli zveřejněno, že akce jakéhokoliv tohoto typu masovějších akcí, jak sportovních, tak kulturních, jsou v tuto chvíli stopnuty, ale počítáme s tím, že budou normálně standardně vyhlášeny a o to se navýší, o ten loňský rok se navýší to, co je tam letos. Ještě pan kolega Zeman chce doplnit. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já bych jenom doplnil, že samozřejmě my se naopak připravujeme na to, že až se situace vyvine, já navážu na to, o čem jsem tady hovořil na minulém zastupitelstvu, kdy jsem zmiňoval, že ta situace jak v kultuře, tak ve sportu se jeví, takže už stejně nebude obdobná tomu, co bylo před touhle krizí. Vždycky to bude všechno probíhat trošku jinak, takže
hledáme varianty, hledáme způsoby, jak se postavit k tomu, až potom se postupným způsobem uvolní možnost vykonávat aktivity volnočasové, ať už jde o sport nebo o kulturu, nebo i o vámi zmíněné různé společenské aktivity, veřejnoprostorové a tak dále. A v zásadě za to kreativně budeme přistupovat k tomu, abychom navázali na ten stav, který, nebo nenavázali na ten stav, který byl předtím slepý, ale abychom se přizpůsobili tomu, co nastane. A skutečně mohu potvrdit, že už v loni jsme se připravili na to, že může nastat problém s čerpáním různých finančních částek, které aktivity se různě neuskutečnily, nebo třeba ty lidi nebyli schopni řádně vyúčtovat čas a tak dále, takže jsme postupně všechny vyzvali k tomu, aby se to dalo do pořádku a ty peníze jsme jednoznačně určili na pokračování těchto aktivit, to znamená pracovně řečeno, každý, kdo neudělal svoji aktivitu nebo neudělal tu část činnosti, kterou mu neumožnil COVID, tak bude mít možnost tuhle tu věc, samozřejmě pokud to bude reálné a pokud to bude mít ještě pro ně a pro to dění smysl, tak samozřejmě bude tu aktivitu moci udělat a ty peníze na to jsou. A v zásadě pracovně řečeno, to, co se neutratilo, tak se přidá k tomu až po uvolnění té fixní částce, která je tady schválená v rozpočtu, až po té, co to situace ve společnosti, respektive situace v krizi umožní. Děkuji. Pan zastupitel Hrdlička. Dobrý den, ty za slovo. Já se jenom doptám k tomu, teda, jestli správně rozumím, tak vy říkáte, že to, co se nevyčerpalo v té oblasti sportu, kultury, bude vlastně převedeno do letošního roku. Kde vlastně jako v rozpočtu by to tady mělo být vidět? Nebo byste říkal, nebo pan starosta, že se rozpočet o to navýší, takže to je jeden můj dotaz, jestli to bude to mimo rozpočtové změny, nebo jestli je to nějaké obálce, kterou já jsem v rámci toho rozpočtu přehlédl. A pak jsem se chtěl zeptat vlastně v této souvislosti, vaše rada jako v listopadu někdy na konci vlastně vydala usnesení, kdy pozastavuje ty programové individuální dotace, s ohledem jako teda na situaci, která je, ale už se mi nepodařilo jako najít, jestli se teda, tam je řečeno do odvolání, jestli se teda nějakým způsobem odvolalo, možná jsem jako s tím manažel, takže vlastně dva dotazy mám, jo. Jestli teda pořád platí usnesení Rady městské části, je to 454-2020 z 30. listopadu, přerušení dotačních řízení u programových individuálních dotací do odvolání. A druhý dotaz teda, jestli když zmiňujete navýšení finančních prostředků na tuto aktivity s tím, že říkáte, že přemýšlíte nad tím, jak potom udělat, tak kde vlastně v rozpočtu, v jaké obálce ty peníze dneska na to máme jako připravené? Tak ty peníze spadly do rezervy, v té rezervě jsou, to znamená, pak si necháme vytáhnout, kolik nebylo vyčerpáno a to samé se vrátí potom rozpočtovým opatřením, to je pat 1. Pat 2, usnesení rady, a to vlastně jakékoliv, pokud je nějaké dlouhodobé, platí do odvolání. To znamená, do odvolání nerozdělujeme finanční prostředky. Pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych měl dotaz k rozpočtu na pana vědního Drábka. Mě by zajímalo, jaké projekty v oblasti digitalizace jsou plánované pro realizaci na tento rok. Já jsem si totiž v rozpočtu nevšiml, že by pod panem radním byla nějaká jiná položka než občerstvení. Tak by mě vlastně zajímalo, co bude náplň jeho práce jako paního radního. Díky. Já nechám odpovědět pana radního, tak jenom bych chtěl říci, že například máte tady to a za to bych chtěl poděkovat, že městská část získala certifikát systém managementu bezpečnostních informací. Za to bych chtěl poděkovat všem, kteří se toho účastnili, včetně pana radního Drábka, protože to je třeba jedna z věcí, která probíhala v loňském roce i letošním roce. A tady je výsledek a musím říci, že je to vlastně ISO na bezpečnost informací, které nemá, pokud já vím, snad žádná městská část. A co je plánováno na letošní rok v tomto, to bych nechal reagovat pana radního Drábka, ale znovu chtěl bych všem poděkovat včetně pana radního za toto. To je konkrétní mahodelný výsledek. No, já těžko na to budu reagovat. Pan Kolář určitě ví, že samozřejmě jsem mu nějaké rozpočtové prostředky na digitalizaci, bezpečnost a podobně žádal. Všichni víme, jaká je situace a finanční prostředky se momentálně čerpají především na řešení covidové situace.
pokud rada dospěje k názoru, že nějaké prostředky volné budou, rozpočtovými opatřeními budou převedeny a já budu realizovat akce, které jsem měl plánované. Jinak rozhodně můžu ujistit pane Koláře, že nebudu ležet na zádech do konce volebního období. Děkuji. Dále v rozpočtu pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych teda navázal k těm finančním prostředkům. Je tady taková už skoro tradiční otázka na občerstvení. Já jsem si všiml, že ty prostředky, které jdou na catering pro jednání zastupitelské městské části a rady městské části, jsou stejné jako v loňském roce, což je nějakých 148 tisíc korun. Přičemž, pokud se nevím, tak veškerá jednání vzhledem k situaci v loňském roce zastupitelstva probíhala bez nějakého občerstvení, což si myslím, že je naprosto v pořádku. Asi osobně teda nepotřebuji tady k tomu žádný dlabanec. Což ale teda znamená, že při 21 zasedání rady za loňský rok, a to vychází asi na nějakých 7 tisíc korun za jedno zasedání, když jsem se dobře koukal do zápisu, tak jedno zasedání trvá průměrně 30 minut. Tak by mě vlastně zajímalo, jestli to je nějaká hostina, nebo já tady nevidím asi, kam ty prostředky plynou. A jestli teda, kolik jednání rady v minulém roce a v tomto roce proběhlo čistě online, je teda asi to účastnění není potřeba. A jestli by teda za ušetřené peníze tady z prostředků na občerstvení nešlo posílit teda tady rozpočet pana radního pro digitalizaci nebo třeba nákup techniky pro uvolněné radní nebo uvolněné předsedy výborů, protože potom se ty výbory nesmyslně vyští. Děkuji. Já vidím, že vám to občerstvení leží v žaludku, ale pokud byste četli zásadně rozpočet, nebo aspoň jste mu trošku rozuměli, my rozpočtováno jsme ty peníze měli, ale ty nebyly utraceny, ty spadly do rezervy. Stejně jako teď máme rozpočtováno peníze na to, kdyby se uvolnil covid, aby bylo na občerstvení zastupitelstva městské části, případně rady. A pokud nebudou vyčerpány, tak jsou převedeny do rezervy. Já se domnívám, že v minulém roce nebylo vyčerpáno téměř nic na zasedání rady z těch takzvaných chlebíčků. Ale na druhou stranu ještě bych řekl, že pokud byste se o to opravdu zajímali, tak jste se zeptali, jak na hlavním městě svých kolegů, jakým způsobem to tam funguje, kde sedí vaši kolegové, jsou předsedové výboru, mají rozpočtovány finanční prostředky taktéž na občerstvení, zhruba v podobné výši. Nejsou to žádné opulentní hostiny, já bych si to nedovolil ani panu primátorovi Hřibovi v žádném případě říci, že by něco takového na radě se dělo. A chápu, že tam něco rozpočtováno mají. Vůbec by mě nenapadlo se na to zeptat, byť jsem zastupitel hlavního města, protože se snažím ty materiály číst a trošku jim aspoň rozumně. A v případě, že to nevyčerpají, tak to spadne normálně do rezervy rozpočtu. Stejně tak, jako je tomu na městské části Praha 13. Můžete mi spočítat, jako už to bylo v minulosti, kolik by v rámci toho rozpočtu stál jeden chlebíček. Stejně tak je rozpočtováno na studie a analýzy zhruba 6 milionů korun tuším. A vy byste mohli teď na začátku nebo na konci rozpočtu říct, tak jedno slovo nějaké analýzy stálo tolik a tolik, protože jsem vydělil počet 6 milionů děleno počty slov. Ale ty peníze nebyly vyčerpány. Z nich bylo vyčerpáno třeba jenom 3,5-4 miliony, které jsou důležitelné a ty 2 miliony spadnou zpátky do rezervy rozpočtu. To je prostě celé. My tady máme něco rozpočtováno, ale neznamená, že to je utraceno. Proto se dělá potom následně zhodnocení toho čerpání. Proto tady máte čtvrtletně a následně zhodnocení celého toho celoroku, kde je jasně řečeno, tolik se utratilo, tolik se spotřebovalo, no a nakonec tolik šlo zpátky do rezervy. To je prostě celé, nic jiného v tom není. Pan Kolář. Já tomu naprosto rozumím, že se nevyčerpaly veškeré ty prostředky, ale právě proto, když šlo teda vidět v minulém roce, jaká byla situace, že ta situace bohužel pokračuje v tomto roce, tak já rozumím tomu, proč se rozpočtuje teda stejně velká částka, když je jasný, že ty prostředky nebudou utraceny. Potom, jakože mně přijde naprosto absurdní, jak jsem říkal předtím, jo, tady prostě se nekonaly výbory kvůli nedostatku techniky. Pan radní Drábek, já jako tomu rozumím, že pokud mu teda nebudou rozpočtované částky, tak potom nemůže teda dopředu plánovat, co si udělá. Tak z jakého důvodu teda prostě není ten rozpočet zkácený, už teď jsme v březnu a vlastně víme,
že ta situace se nelepší a tím pádem jako ani nebude potřeba tady těch jako peněz do toho občerstvení. No, pane zastupiteli, ten rozpočet městské části se tvoří od září loňského roku. Ten rozpočet je vázán na schválení rozpočtu hlavního města Prahy, tuším, že 17.12.2020. Následně musí viset v nějakém termínu. Takže to, že dneska, respektive před týdnem, respektive před měsícem, jsem mohl vědět, že bude prodloužený nouzový stav a že nebude rada zasedat, ještě neznamená, že se to propíše do rozpočtu, který je předkládán teď, protože ten rozpočet se tvoří půl roku a já tam z toho ty prvíčky prostě nevyzobu. Proto to musím udělat po tom rozpočtovým opatřením. To je prostě celé. To není tak, jako jak rádi někdy říkají, řídíme to jako firmu. Tady je to přesně o tom, že my nemůžeme ty věci dělat tak, že ze dne na den se rozhodneme a ten rozpočet prostě upravíme. To nejde. To je vázáno na zákonem stanovené procedury, jak je rozpočet stanovován. Já jsem prostě nemohl vědět, jestli v prosinci jsem nemohl vědět skutečně, jestli budeme upravovat rozpočet, který je schvalován předtím ještě finančním výborem, respektive radou finančním výborem, jestli budou se rady konat online, nebo nebudou se konat online. A jestli budeme potřebovat peníze na občerstvení, nebo nebudeme. Ale rozhodně vám garantuju, že v případě, že to občerstvení není, tak ty peníze se neutratí a tak spadnou zpátky znovu do rezervy městské části. Technicky Petr Zeman. Já jenom doplním, je to něco obdobného, co jsem říkal i předtím, takže v zásadě za to jsem se před týdnem, před 14 dny mohl plácnout do hlavy a říct podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, že si to opravdu myslím, do konce roku kultura a sport v zásadě za to nebude fungovat. Takže vyřadíme všechny položky na, to, na tohleto a ten rozpočet tím jedním způsobem zbastříme a ono se potom s nějakým zázrakem stane, že se zemím vakcíny o černo, to všechno bude fungovat a já ty peníze tam rozpočtu prostě jednoduše nebudu mít. Takovouhle logiku, na mě opravdu nebudu. Technicky pan zastupitel Kolář, pak řádně pan zastupitel Hrdlička. Já se omlouvám, já doufám, že už k tomu nic nebudu mít, ale tak přece jako srovnávat kulturu a občerstvení jsou úplně dvě různé věci. Jako to, já neříkám, že přece jako zahodíme celý ten rok jako rozpočet, protože si myslíme, že ho probíhat. Ale přece jako si snad mohli vidět na podzim a v prosinci, že ta situace je špatná a že potřeba dělat ty jednání online, že jo? Prostě v květnu minulého roku proběhlo na Praze 7 online čistě úplně jednání zastupitelstva Prahy 7. Já nerozumím, proč by nemohla probíhat rada, jako proč už celý loňský rok bylo jasný, že se tato situace může opakovat, že může přijít úplně něco jiného. Proč jako já nevidím ten jako příměr v té kultuře, kdy prostě je jasný, že když se to zlepší, tak je potřeba prostředky mít. Nejsem si jistý, jestli když se zlepší situace COVID, jestli potřeba mít peníze na občerstvení, když se i mimo COVID to dá konat i online. Protože jsme každý asi jinak nastaven a já si myslím, že pokud to jen trošku půjde, tak je potřeba, aby zejména rada probíhala normálně face to face. Protože jsou to věci, které prostě se projednávají, jsou zejména důležité pro městskou část a opravdu já za sebe, a tady se dostaneme asi do nějakého generačního, možná filozofického sporu, si myslím, že jednání face to face je vždycky lepší. A přesto, že probíhá face to face, tak teď to občerstvení nemáme. Ano, nejsme tak geniální, abychom dokázali vyčerpat, jako by třeba Piráti na hlavním městě, všechny položky občerstvení za minulý rok. Jste to prostě vyčerpali, protože se taky asi scházíte. Mě jenom vadí to, že prostě neustále tady operujete nějakýma chlebíčkama, nebo to já je fakt v tašce nemám, já si je domů netahám. Jo, já to nemám zapotřebí a nikdo z nás. Kdybyste argumentoval, rozumím tomu, že prostě Michal Drábek nemá peníze nemá rozpočtované peníze, tomu rozumím. Ale my ano, máme rozpočtované finanční prostředky na případné občerstvení zastupitelstva nebo rady městské části a nevyčerpáváme je. Ano, nevyčerpáváme je. Dokonce ani když probíhají ta jednání face to face na té radě městské části, protože samozřejmě dodržujeme hygienické podmínky a máme každý na stole akorát vodu. To prostě tak je, ale máme to zahrnuté v rozpočtu a následně to může a stane se pravděpodobně, že to propadne. Ale
To, jestli mě říkáte, že jsme mohli na podzim vědět, jestli bude ta situace pokračovat nebo nebude, já jsem to nevěděl, já jsem byl teda opravdu ještě v listopadu přesvědčen, že všichni budeme mít v lednu vakcíny, když to jsme tady všichni slýchali. Já jsem to slýchal běžně, já jsem nabídl primátoru Hřibovi, zatím jsem teda nedostal odpověď, zimní stadion na očkování. Protože jsme byli přesvědčeni, že od prosince prostě se masivně začne očkovat. No a potom jsem vůbec teda řešil nějaké občerstvení a chlebíčky, to se na mě zlobte. Zastupitelé Hřibička. Díky. No, pane Radošku, že tady vedeme diskuzi o chlebíčkách, protože ona ta diskuze jako není vlastně o těch chlebíčkách. To je to, co se tady podle mě jako kolega Kolář pokoušel říct, že vlastně, nebo aspoň jako pohled na to, že my vlastně jako jsme schopni do rozpočtu naplánovat prostě občerstvení a teď neřešme, jestli prostě tady na zastupitelstvu jako na radě nebo kdekoliv kde to občerstvení jako potřebujeme nebo nepotřebujeme a nejsme tam schopni vlastně jako naplánovat tím, že to pana Drábka na to, aby tady mohli vlastně probíhat jo, tady třeba výbory online, pak se narazí na to, že prostě třeba Tak to je jeden můj komentář k tomu. A druhý, vy tady čas od času operujete, jako, jak funguje hlavní město Praha, samozřejmě jako asi chápu, že politicky prostě chcete ukázat, že Piráti tam jako, ale já bych byl rád, kdybychom se tady diskuze tady jako drželi zastupitelstvo městské části, pokud tam k tomu máte nějaké výtky, já jako neznám detail, tak je odbírejte tam, ale řešme prosím jako tady Prahu 13. Já s tím absolutně souhlasím, ale nemám rád takové teď. Pan kolega Drábek, a to je totiž daleko jednodušší, rada probíhá jednou za 14 dní a zastupitelstvo probíhá jednou za 3 měsíce, čili tam se dá eventuální občerstvení dá rozpočtovat, nebo je to úplně jasné. Pane kolegy Drábka, je to přeci úplně jednoduché. V rozpočtu je a jsou finanční prostředky, proto často jsou zpochybňovány, které jsou pod kanceláří starosty, studie a analýzy. A jedním škrtem pera umím udělat, že když pan kolega Drábek shodnete se na tom na výboru pro informatiku, že bude něco potřeba udělat, stejně tak, jako byl tenhle ten certifikát, tak jedním podpisem ty peníze prostě uvolní. A je to v pohodě, tam není problém, tam to jakoby umím, to je prostě úplně jednoduché, ale nebudu si přeci pod kancelář starosty, to bych musel být blázen, dávat finanční prostředky na občerstvení pro celou radnici, to byste řekli úplně, protože když se to sečte, tak by to byla velká částka, abych já potom uvolňoval každým podpisem, nebo kdokoliv jiný, cokoliv místo starostu, to nemusím být jenom já, na každý chlebíček a občerstvení, to prostě takhle to nefunguje. To jsou úplně rozdílné věci a rozdílné pojmy a samozřejmě politicky já se do toho z toho chytit nenechám. Protože občerstvení zejména, nebo například cestovní příkazy nebo benzín, to je to nejvíc, na co se vždycky, a nejenom vy, ale každý upře, protože tomu každý rozumí. Každý jednotlivý levíček a každý čerpá benzín. Jo. To je prostě úplně nejjednodušší. Jo. To je prostě, to fakt jako nezlobte se na mě. Zkusme se povznést na tohle sto. Já vím, že je to jako hezký, že se to hezky zabírá, že pak ještě dáte, stříhnete jak žeru bagetu nebo něco takového. Tomu já rozumím, ale je to prostě, tohle sto fakt není zrovna o tom, co bych tuto chvíli nejvíc trápil městskou část. Vím a rozumím tomu a máme tam spor s paní kolegyní Drohovou, ale já ji rozumím a potom dokážu argumentovat a bavit se. A bavit se o tom, jestli mají víc peněz na skauty, jestli to má být transparentnější nebo nemá, tomu fakt jako rozumím. Ale jestli máme rozpočtováno tolik a tolik na občerstvení nebo nemáme, to fakt, který ještě nečerpáme, to fakt jako nevím. No, proto jsem chtěl, aby zastupitelstvo probíhalo co možná nejhladčej ve smyslu krizového stavu, ale asi se to nepodaří. Zbyněk Pastrňák technicky, pak Michal Drábek. Dobrý den, vážené kolegyně a vážení kolegové. Já jenom technicky, já si nesmírně vážím toho, co řekl předřečník pan Hrdlička a prosil bych, jestli by to bylo opravdu možná dodržováno a na jednání zastupitelstva Prahy 13 tady nebylo neustále předvazováno, jak je to na Praze 10, 7, 1 a já nevím, na kterých jiných na městech, normálně tamhle v Jihlavě a nějakých Číčovicích nebo kde, co ty zastupitelstvo,
to tady ze strany Pirátů, jak já poslouchám, jak nám furt předhazují někde nějaký vzory jejich. Já jako předsedající mám dbát na hladký průběh zrovna v této době, pojďme trošku i ke mně to patří, zkusím vyfouknout páru a pojďme se zase vrátit k normálnímu jednání. Možná se, jestli to přijmete, omluvím za některé své výroky ve smyslu, že nepatří určitě k tomu, aby se projednávali této krizové době. Michal Drábek a pojďme zase fakt věcně a poplatí pro mě. Já jsem chtěl ještě doplnit k tomu rozpočtu. Určitě jste si taky všimli, že pode mnou v rozpočtu nejsou žádné dotační tituly, byť je mám jakoby pěstce. Logicky. Nelze naplánovat, jaký dotační titul bude vypsán. Žádají si o to jednotlivé odbory, které to se mnou konzultují, následně rada a tak podobně. To znamená, že pokud se přihlásíme k nějakému kofinancování nějakého vypsaného projektu, já to prověřím, zkontroluji, doporučím a následně případně z té rezervy je uvolněna částka na kofinancování, případně rozpočtu příslušného odboru. Tudíž taky nemám pod sebou ani dotační tituly v tom rozpočtu, ale nevadí mi to, funguje to. Tak, děkuji. Jsou nějaké další připomínky, dotazy? Nevidím, takže pan zastupitel. Díky, ještě možná k jinému tématu a nechci úplně jako zabíhat do detailu, ale vím, že bylo projednáváno na finančním výboru, ale měl bych dotaz, který mě napadl dodatečně a který mi tedy kolega Vaverka asi nemohl být schopen tudíž zjistit. Možná na pana Mareše, možná na paní Pleskýkovou, týká se vozla, tedy rekreačního objektu, který máme ve Vrchlabí. Samozřejmě chápu, že ta situace, která v tuhle chvíli je, je jako tragická z hlediska toho, že jako školy nefungují, nikam nejezdí, zavřeno a tedy. Nechci tady určitě teda říkat, že tak to je špatný, že máme vozla, pojďme ho prodat, teď by to asi jako nebylo ani úplně strategický. Ale spíš jsem se chtěl zeptat, jestli nějakým způsobem byly zvažovány v rámci přípravy rozpočtu na tento rok, kde jako opět je nějaká částka na provozní dotaci relativně nemalá, jaké jsou jako možné úsporné opatření a jestli, a to je vlastně jako dotaz, které si přiznám, jako nevím, asi bych šel zjistit, máme my nárok jako na nějaké kompenzace, když vlastně majitelem a provozovatelem jsme my jako municipalita, myslím tím ve smyslu toho, že samozřejmě musíme platit zaměstnance, který tam je, musíme platit energie, máme ztrátu, tak děkuji. Děkuji. Relevantní dotaz. My jsme samozřejmě zjišťovali, jestli nemáme nárok na ty kompenzace, tam bohužel to naráží na to, že je to zřizované městskou částí a není to privátní subjekt, takže tam je to bohužel, tam se nevejdeme. Ty finanční prostředky, které tam jsou, jdou zejména v tuto chvíli vlastně na mzdy, protože musí tam někdo být, ale nechceme ten objekt jakoby zakonzervovat, stejně bychom museli najmout bezpečnostní agenturu nebo něco takového, což by asi nebylo úplně optimální. Máme naplánováno, pokud to situace dovolí, že by tam mohly být příměstské tábory, zejména v letních měsících, pod domem dětí a mládeže, plus nějaké podzimní akce, ale ta situace určitě není dobrá, ale zase férově říkám, nebyla dobrá ani před covidem. Jo, to zase jako nechci všechno schvádět na covid. Z toho důvodu mimo jiné my nemáme jak nařídit našim školám, byť jsme jejich zřizovateli, aby tam museli jezdit a nejsme v tak dobré finanční kondici jako městská část, že bychom mohli připlácet na každého toho to dítě nějakou orientní částku tak, aby ředitelé byli nuceni tam ty děti vozit. Jo. To prostě takhle v tuhle chvíli není, ale ten covid to samozřejmě v tuhle chvíli zhoršil, to tak je. Ale zase jako principiálně si myslím, že vzhledem k tomu, že na školy v přírodě a podobně se jezdí, je to majetek, který městská část vlastní v poměrně zajímavé lokalitě, tak že smysl to má, byť to nějakým způsobem dotujeme.
Ještě technicky pan zastupitel Hrdlička. Jenom bych chtěl zareagovat, když jste říkal, že městská část jako nemá na to, aby mohla ředitelům, a teda jenom jsem chci vlastně jen paní Plesníkové, jestli pořád teda ještě žije ta myšlenka toho, že tam budou ty adaptační pobyty, kde právě ty peníze, které jako městská část dneska dává do rozpočtu na provoz nebo na pokrytí ztrát, budou jako transferovány vlastně na to, že budou do toho bytu vlastně taky jako dotace, ale aspoň tak, že to, jo, jestli ta myšlenka ještě žije nebo ne. Ale nemůžeme to klidně jako odsunout takovou plánu diskuze, akorát mě teda to teď zaskočilo, když pan Dražka říkal, že ne, tak to můžu poprosit. Já bych samozřejmě na to odpověděla. Samozřejmě pořád jsme v jednání se s řediteli jednotlivých škol o formě, jak jsme říkali, půl na půl, že by městská část jakoby zadotovala tu tisícovku. Zjišťovali jsme přes odbor školství zájem ředitelů. A můžu vám říct, že mě to docela překvapilo, že o ten objekt přímo, o ty hory, ten už kdo tam byl jednou, dvakrát, tak už o to není až tak velký zájem. Já to říkám na rovinu. Tak proto jsme rozjednali právě ten DDM s paní ředitelkou, která to strašně uvítala. Měli jsme tady i jednání s panem Pánkem. A zatím, pokud by došlo k nějakému uvolnění, tak to vypadá, že bychom pokryli vlastně 3 celé měsíce, což si myslím, že není špatné. A je v jednání i ten pocit. Ale říkám, musíme reagovat na tu situaci. Nehledě na to, že teď jde i taková iniciativa těch pobytů dětí ve škole, na škole v přírodě ozdravní. Ale říkám, to je taky další eventualita, která půjde ke zvážení. Jo, ale zatím to nikdo nenařídil, ministerstvo školství také se k tomu nestaví úplně přesně. Myslím, že to byl váš pan radní, který s tím hlavně přišel na svém Facebooku. Ale z hygienického hlediska se to zase nedoporučuje. Jo, takže jenom k tomu. Děkuji, pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo, dobrý den, vážení kolegové, kolegyně. Já se budu věnovat dopravě, ve zkratce, ve smyslu doporučení, aby jsme tady nesadili zbytečně dlouho. Co se týče dopravy, jsou nás navrhovány finanční prostředky, řekl bych, docela slušné, byť bychom byli radši za vyšší asi všichni. Nicméně budu mít přesah i do výhledu dlouhodobého. Bylo by dobré zamyslet se nad tím, jestli pro příští roky nesnažit se, nebo to je i dotaz, jestli se budete snažit získat vyšší finanční prostředky do dopravy z hlediska plánu udržitelné mobility, což je projekt, který by měl být na konci tohoto roku hotový a je asi zájem ty projekty, které z ní vzniknou, nebo ty plány realizovat a na to budou potřeba jistě nemalé finanční prostředky. Nicméně budu rád, když ta částka, která je v tom počtu letošního roku, bude čerpána co nejvyšší účinností a doufám, že se na tom bude podílet i výbor dopravní. Děkuji. Nechám reagovat pana místostarostu Zeleného, děkuji. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Samozřejmě my, pokud je něco vypsáno, nebo jsou nějaké možnosti si někam šáhnout na peníze, zejména na hlavní město, tak samozřejmě to děláme, snažíme se, aby ty projekty tady byly smysluplné, takže tím je asi odpovězeno. Tak, děkuji, končím rozpravu. Nemáme žádný pozměňující návrh, takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat k rozpočtu městské části. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Seba pro, proti dva, zdrželo se 7, 1 hlas, hlásí se paní místostarostka. Já
Já bych jenom doplnila, že jsem mačkala čudlik pro, ale bohužel nezabralo. Takže hlasovala jsem pro. Prosím do zápisu. Děkuji. Dvojka, střednědobý výhled rozpočtu městské částky, opět poměrně standardní materiál, kde pracujeme s reálnými čísly nebo s reálnými čísly a realistickými předpoklady, když to tak bude. Takže vy tam můžete vidět v zásadě do roku 2022, 2023 a tak dále propad, který reflektuje převody z hospodářské činnosti, reflektuje prostě ta čísla tak, jak si myslíme, že by reálně, respektive realisticky mohly vypadat a mohly být. Otevírám rozpravu k tomuto materiálu, paní zastupitelka Drhová. Tak děkuji za slovo. Já jenom zase chci říct, jako stručně říct, když jste to řekl, jako vlastně ten výhled mluví o tom, že těch peněz tady bude mít. No. A to mi přijde vlastně dost důležitý tak jako sdělení. My počítáme s tím zatím, že by se tam kalkulovalo s těmi transfery z technologických celků, čili to je nějaká železná rezerva, kterou městská část má. Ale zároveň asi je fakt na místě se bavit o tom, jak vlastně konat tak, abychom jen hledali nějaký potenciální úspory a zase na druhou stranu si říkali, do čeho ještě vlastně investovat potřebujeme. No, já třeba, a to neřeknu nic nového, jsem prostě kritizovala a kritizuju tu investici do domova seniory, myslím si, že to prostě náklady a to, co za to dostáváme, prostě neodpovídají tomu, ale to už je celkem uzavřená věc. Jestli to chápu, tak teď ty investice na letošní rok je Lukáš a právě domov seniory. A já vlastně jsem tady chtěla otevřít takovou otázku, jestli opravdu není na čase jako uvažovat o tom, že by si městská část měla investovat do bytů. Protože jako vlastně ten bytový fond, dneska se o tom mluví, obecně vy jste o tom mluvili včera, jako že prostě samozřejmě byty půjdou nahoru. Já vlastně jsem si až dneska uvědomila, že poprvé jsem o tom, že by městská část mohla uvažovat o nákupu nějakých bytů, mluvila ještě v minulém volebním období a tenkrát to vůbec jako nepadlo na úvodnou půdu a myslím si, že vlastně ten čas ukazuje, že kdyby jako vlastně si městská část řádově byty jako nějaký jako pořizovala, tak je to velká deviza, jako to vlastně největší zhodnocení peněz. No. A pořád tady samozřejmě kromě toho, že se byty stavějí, tak máme přehledy o tom prostě v těch SVJčkách, co se děje. Čili to je jako jedna z věcí, která mi přijde, že tak jako tady leží. A druhá věc, kterou jsem chtěla zmínit, jsou investice do nějakých jako energetických úspor. Ty projekty vím, že tady běží a tam jako určitě jako ten potenciál je, ale myslím si, že to, co mi zatím jako chybělo, vždycky je nějaké jako vyčíslení. No. I ty projekty, které se podávají, měli bychom prostě vědět, co nám to jako přinese v těch úsporách a energiích, protože to je třeba, tam vidím nějaký potenciál. Jo. To jsou vlastně dvě věci, na které jsem se chtěla. Ono se to vždycky skládá na stránce příjmové, na stránce výdajové. Tady je to vidět například výpadek, já teď nechci být takový hnusný nebo to vůbec na nikoho tady, ale tady se nám propisuje třeba to, že víme, že těch 18 milionů korun z hracích automatů nebudeme dostávat. Tak to se propisuje také do toho výhledu, protože ty peníze skončí nejdražším v roce 2022, v tom příštím volebním období. Vždycky nejkrásnější, když se odsouhlasí něco pro tu příští politickou reprezentaci. To je jasné. Z hlediska úspor, z hlediska bytů, já si neumím dost dobře představit, že městská část vypíše výběrové řízení na pořízení bytů, ale dejme tomu dobře. Druhá věc potom je ekonomika toho jako takového, protože určitě by
těch bytech, které by pořídila městská část, nebydleli i kteří mají peníze na placení nějakého supernájmu, aby na tom ta městská část vydělávala. Budou tam i nízkopříjmoví, čili bude to ještě potom subvencováno městskou částí, bys mimo jiné domů pro seniory, kde my vlastně samozřejmě subvencujeme těch našich 35 seniorů právě, kteří by na to normálně neměli a ten zbytek je v úzovkách ta umerce. Takže to jsou vždycky trošku dva pohledy. Z hlediska toho bydlení, ale proto je tady třeba materiál číslo 9, který hovoří o tom, že bychom chtěli svěřit pozemky a nějakým způsobem se zapojit do výstavby nebo aspoň vyprojektování nějakých družstevních bytů, tak jak schválilo zastupitelstvo hlavního města ten model paní radní Hany Marvanové. Jsme k tomu připraveni nápomocní. Zdůraznuju, že nejsme připraveni na toto postavit, protože na to prostě nemáme prachy. My jsme připraveni poskytnout veškerou součinnost právě proto, že někdy na hlavním městě je to trošku kostrbaté a trvá to déle. A to neříkám, že je to tím, že je tam teď politická reprezentace taková nebo maková, ale vždycky o ten řád rozhodovací výš, to trvá vždycky déle, takže abychom byli možná víc akceschopní. Úspory energií. Já vím, že určitě v minulosti jste dostávali materiál, kde bylo jasně vidět, co způsobilo, že jsme se odpojili od centrálního zásobování teplem, udělali jsme ty plynové kotelny, tam došlo k úsporám. Ty úspory zůstaly těm školám, oni platí méně, a tím pádem ale dostávají městské části stejně peněz na svůj provoz, čili mohou tím pádem fungovat lépe nebo kupovat si jiné věci. Zároveň je tady další materiál typově rekuperace, který určitě bude také předmětem nějaké diskuze. Takže ano, my se snažíme už dlouhodobě získávat finanční prostředky, kde jenom jsou a kde si myslíme, že je to účelné. Tím netvrdím, že každý si myslí, že je to účelné, že zrovna když požádáme rekuperaci, takže je to nejlepší, ale prostě třeba si myslíme, že ano, a je vypsán ten titul. Tam je také důležité, že my se musíme přizpůsobit tomu, jaké dotační tituly jsou vypsány. Já netvrdím, že je to dobře, praňku, ale my neovlivňujeme to, jaké jsou vypsány. My se buď můžeme tvářit, že prostě nebudeme na nic reflektovat a že dotace a subvence jsou špatné, nebo že budeme ještě zkoumat, jestli teda opravdu rekuperace nebo něco jiného nebo zateplení je dobře nebo špatně a budeme to zkoumat tak dlouho, až ten dotační titul úplně spadne a bude pryč. A nebo se prostě rozhodneme a to rozhodnutí někdy je opravdu jako je to někdy, řekněme, trošku hrdě. To prostě tak je a jednou, až tady budete pravděpodobně třeba sedět, tak to uvidíte sami. Že to prostě není o tom, že si zadám 50 auditů a prostě někdy se jako musíte rozhodnout a teprve potom taky zjistíte, jestli je to úplně dobře nebo špatně, jestli se to nedalo udělat jinak nebo dalo udělat jinak, ale vy se rozhodujete v nějakém čase a jste limitováni časem. Takže tady prostě ten střednědobý výhled rozpočtu reflektuje to, co víme dnes, ale třeba se může stát, protože máme každý rok setkání starostů, kdy jednáme třeba s náměstkem Vyhánkem o tom, jaké budou dotační vztahy k městským částem, že třeba příspěvek na žáka ve školách se zvýší. Tam každá koruna zvýšení je pro nás prostě samozřejmě pozitivní a potom se to objevuje ve výhledu rozpočtu, protože tam jsou zejména ty nárůsty, nebo jestli na nic nemovitosti se sníží nebo zvýší. Mimo jiné, to je také velmi důležitá, nebo jedna z mála položek, které městská část může získat. A je to velmi třaskavé a politické téma, kdy samozřejmě na jedné straně to zvýšíte a vy jako opozice zcela oprávněně nám to budete rozcupovávat, jak jsme mohli toho občana zatížit na daní z nemovitosti, ale z druhé strany potom se zcela oprávněně, nebo logicky budete ptát, jak to, že výhled vypadá takhle, když proč jste si neřekli moc větší zvýšení daní. Takže tohle prostě je realisticky sestavený, ale může se to v čase měnit a často se to mění. Opět řeknu, a to fakt jako neberte jako můj útok, jo. Když se bavíme o těch hernách a o tomhle. Já jsem třeba na zastupitelstvu hlavního města byl ano ten, který hlasoval vlastně pro ten návrh paní Marvanové. Ale pozor, tam bylo to, že byl jasný veřejný příslib, že ty peníze, těch 18 milionů korun, které dostáváme, budou mít jasnou kolonku v rozpočtu hlavního města Prahy a budeme to od náměstka Vyhnánka dostávat, tím myslím všechny městské části.
kde potom, když jsem s ním potom schválení jednal, tak mi řekl, že jsem se zbláznil, že s paní doktorkou Marmanovou o tom vůbec nejednal, že nic takového neudělá. To fakt jako, já vám to říkám na placato, jak to je. A já, pro mě by bylo daleko lepší, a myslím si, pro vedení městské části, aby jsme tady nemuseli obhajovat nějaký herny a automaty. A dostali jsme těch 18 milionů korun na ty sporty a na tyhle ty věci úplně odejmout. Pak se tady můžeme hádat o tom, jestli to je rozdělený dobře nebo špatně, jestli transparentně, netransparentně, spravedlivě, nespravedlivě. Ale tohle co se opravdu stalo. A mimo jiné stalo se ještě to, ale to nesouvisí až s tou ekonomikou, ale teď je to už někde ve Štrasburku u soudu. Tam bylo řečeno, že vyhláška vstoupí v platnost ve chvíli, kdy bude od ÚOHSu jasně řečeno, že ta původní vyhláška byla špatná. Doté nebylo předloženo od ÚOHSu nic, ale to jenom to nesouvisí s tou ekonomikou. Ale jenom vám říkám, že každý příjem peněz, který my dostáváme, má svá pro a proti. A jediný, kde se dá šáhat do peněz, jsou prostě ty nepopulární věci. To znamená hrací automaty, v uvozovkách alkohol možná, ty neřezky lidský, jo. A nebo daně, což taky jako není úplně, úplně optimální. Ale potom znovu říkám, nákup bytů, rozumím, super, ale přeci vy byste byli první, zcela oprávně někdo by říkal, ubytujte tam lidi, ty jakoby potřebné, nebo ty, kteří prostě nedošáhnou na ten úplně běžný komerční nájem. No ale tím pádem to ekonomicky zase pro tu městskou část nemá úplně smysl. Byť v majetku to tam je, je to stejně jako pozel. Pozel, když oceníte, tak v majetku to tam je. Tam prostě je ten majetek, ta hodnota, když prostě sečtete majetek městské části, tak jsou to desítky, možná rovno desítky miliard, jako jo. Jsou to v tomhle tom. Ale zase, my, jako pak vám nemusí hrát ta ekonomika. Domů důchodců, v zásadě to samý. Buď jsme mohli udělat, že tam prostě ubytujeme jenom horní 10 tisíc, ekonomicky to bude zvonit, bude to úplně v pohodě. No, ale pak samozřejmě zcela oprávněně budete říkat, no, ale pro koho jste to teda stavěli. No, takže nic, ale to už se možná odbočil příliš daleko. Prostě takhle je realistický rozpočtový výhled a do budoucna to samozřejmě dobře nevypadá. Na druhou stranu, tím, že mám možnost tady sedět poměrně dlouho, mám historickou paměť, tak něco podobného. A podobné rozpočtové výhledy už jsme měli tuším někde v roce 2008 a vypadalo to, že v roce 2010 se městská část prostě pomalu zhroutí finančně a dokázali jsme to. Dokázali jsme to v tom, že tady se nedá vůbec v rozpočtu, respektive v rozpočtovém výhledu vůbec nic predikovat. Jako opravdu ne. To je o tom, že předseda vlády, a to je jedno, jestli je to tenhle předseda vlády nebo jiný, se blbě vyspí a hodí na nás, že máme vydávat řidičský průkazy třeba. Stejně jako se to stalo s občankou, nebo jako se to stalo s pasama. Ale nedají vám peníze už k tomu, abyste tady mohli udělat ty okýnka, mohli jste při biometrických pasech tady mít všechny ty náležitosti, které k tomu předepíšou. Zvýšení platů státních zaměstnanců, myslíte si, že jsme na to dostali jako městská část, byť jen korunu? Ani korunu, ale to samé ani hlavní město. Prostě vláda rozhodne o tom, že se navyšují tarify o 5-8%. Panu Marešovi, tomu vždycky to já poznám, on je vždycky potom, když něco takového vláda vymyslí, tak mu začnou růst vlasy. Protože přijde, jo, a je zarostlej z toho úplně, jo, protože říká, kde já to vemu. My ty prachy k tomu prostě nedostaneme. A teď prostě je to o tom, že já jako starosta, případně moji kolegové, chodíme na ten magistrát, žebráme u Vinánka, Vinánek musí žebrat u Šilerový, to je jedno, nebo u jiného ministra financí, tak mu řekne, že na to nemá, ale protože se blíží krajský nebo jakýkoliv volby, no tak prostě se vyhlásí, že se zvýší platy státním zaměstnancům, třeba, například, nebo se přidá důchodcům. Ale tím já jako vůbec necílím na současného premiéra, to vám totiž dělá jakýkoliv premiér, tím, že tady sedím už pak nějaký pátek, tak vím, jak tohle je. Nikdy v životě jsme nedostali ani korunu na navýšení mest, například. Mzdové náklady, to vidíte tady v rozpočtu, jsou to nejvyšší, co městská část vynakládá. Jediný, kde dostáváme ty peníze, respektive přes nás jenom přetečou, když se přidá pedagogickým pracovníkům, tak tam my fungujeme jenom čistě jako průtokráč, že to přijde z ministerstva financí, takhle to přes nás přemučí a my jim to tam dáme a pak ředitel nějakým způsobem může ovlivňovat výši odměn a podobně. Tak to je jenom takový jakoby poplakání, který není, myslím si, ani jako v rozporu mezi námi, já vám to prostě jenom říkám, jak to je. Dobrý, dáme něco v rozpočtovém výhledu.
Nemá, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel se. Pro 24, nikdo proti, zdrželo se 8. Děkuji. Dalším bodem rozpočtové změny za měsíc listopad 2020. Materiál, který prošel finančním výborem, jsou tam prostě ty úpravy, tak jak zejména dostáváme třeba z Ministerstva práce a sociálních věcí, finanční prostředky a podobně, tak je to pak uváděno těmi rozpočtovými změnami do toho faktického stávajícího stavu, aby to bylo pravdivé. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat o rozdělení zvukového signálu. Jo, takže paní zastupitelka Drahová. Tentokrát to bude opravdu stručný, jenom chci upozornit, tam je v jedno z těch rozpočtových opatření, který je tam zmíněný, je cesta, je vlastně převod, který se váže na projekt Cesta k dalšímu rozvoji městské části Praha 13. A v tom popisu je, že je vlastně zaveden systém řízení bezpečnosti informací, bude vytvořeno několik strategických dokumentů a usnadnění pochopení řešení životních situací občana na úřadě. Takže na to jsem si chtěla jenom optat, mě zajímalo, jaké vlastně strategické dokumenty tady vznikají, protože vlastně, nevím, jestli mi to někdo může odpovědět stručně. Já se teď zeptám jenom, jestli je tam tajemník ví, jestli neví, tak jsme odpověděli písemně. Já bych se zeptal, z které to je rozpočtové opatření? Jenom strana, která je to, když tak, nebo číslo opatření. Je to kontrola, jak to vyhledává. Já to teďko nemám poznamenaný, tak se dohodneme potom, jo? Dobře, děkuju. Takže končím rozpravu, budeme hlasovat. Je prosím pro, proti, zdržel. Pro 24, nikdo proti, zdrželo se 7, děkuji. Bod číslo 4, peněžní prostředky zhodnocení, standardní materiál, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, pozadní zvukovou signál, budeme hlasovat. Pro, proti, zdržel. Pro 30, proti, nikdo, zdrželi se 2, děkuji. Stanovení pouzální částky náhrady ušlé mzdy nebo výdělku pro rok 2021, to, co vlastně ušlí zisk zastupitelům, tak jak nám ukládá zákon, otevírám rozpravu, končím rozpravu, kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato. Šestka, dodatek k cestovním náhrad členům zastupitelstva, pokud by někam jezdili, což se asi ani moc neděje, tak se vychází to z zákona. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Tak, bod číslo 7, tak jak už jsem vlastně zmiňoval, to je ta takzvaná rekuperace. Chci zdůraznit na začátek. Nejedná se o schválení projektu rekuperace a chlazení a fotovoltaiky jako takové. To je schváleno, probíhá to, je podaná žádost na Státní fond životního prostředí a jednáme o tom, nebo čekáme, jestli získáme na to finanční prostředky. Pouze v případě, že na to budou přiklepnuty finanční prostředky, dojde k samotné realizaci. Teď se můžete zeptat, proč je zde ten materiál. Ten materiál by sem vůbec nemusel jít, nicméně, jak už jsem zmiňoval, v minulosti jsme například dělali a dostali jsme ze Státního fondu životního prostředí tuším asi necelých 300 milionů na zateplení škol a škola. Měli jsme to přiklepnuto, udělali jsme to, respektive bylo vyhlášeno výběrové řízení, vítěz to se zrealizoval, všechno udělal v potřebné kvalitě, všechno bylo předáno, všechno bylo v pořádku, ale Státní fond tam stále v té době neposílal peníze.
A my už jsme byli půl roku po splatnosti. My jako městská část, kdy jsme měli smlouvu s tím dodavatelem, který to udělal, a on chodil a říkal, nás nezajímá, že to máte přiklepý fondem a že nám to, že to ještě neposlali. My máme tady s váma smlouvu, kde je nějaká splatnost, vy jste nám nezaplatili. Pro nás jako pro firmu je likvidační to, že jste nám nezaplatili, zaplaťte nám to a pak se prostě dohadujte s fondem. Bylo to velmi nepříjemné. Nakonec se podařilo, že ty peníze z fondu přišly, ale nebylo to, že by fond rozporoval něco, že jsme udělali špatně. Tu dobu se tuším měnil minister nebo něco takového a stal se stop stav. Stejně, a přestali vyplácet. Stejně jako to bylo třeba s těma sportovníma dotacema, když je tam pozbírali nějak kvůli neprůhlednímu hospodaření na ministerstvu školství ohledně rozdělování peněz pro sport a najednou sportovci to měli přiklepí, všechno bylo v pohodě, ale čekali půl roku prostě, než ty peníze dostali. Proto já tady dopředu víceméně, nebo paní místostarostka to předkládá, ale tam se jedná spíš o tu finanční operaci, že dopředu říkáme, v případě, že nám ministerstvo životního prostředí a fond schválí finanční prostředky v té výši a my budeme realizovat tu akci, tak pokud by došlo k tomu, že dojde k nějakému prodlení v platbě, tak abychom mohli to my z našich peněz zaplatit a počkat na to, až ty finanční prostředky přijdou z toho fondu. To je celé. Vůbec to není o tom, jestli realizovat nebo nerealizovat. Není to o tom, jestli rekuperace jo nebo ne. To je v zásadě rozhodnuto. Vím, že tady zaznívaly dotazy, byť se to netýká tohoto materiálu, jaké tam dojde úspoře, jestli dojde k úspoře, samozřejmě proto to děláme. Děláme to pro to, aby bylo řízené větrání, to znamená, aby žáci v těch inkriminovaných školách právě zrovna v té době, že je covid, ale neděláme to jenom kvůli covidu, tak aby udýchali čistý vzduch, aby tam zároveň součástí toho mohlo být chlazení, nikoli klimatizace, chlazení. A součástí toho je fotovoltaický systém, který by byl umístěný na střeše, který nějakým způsobem nahradí tu zvýšenou spotřebu na řízené, na řízené větrání. Takže to jenom k tomu, ale není to součástí toho materiálu. Je to tady žádost o to, aby v případě, že nepřijdou peníze z fondu v dané době, byť budou schváleny, tak aby jsme si mohli šáhnout tady na ty peníze, ale nemyslím si, že to nastane, nebo nemusí to vůbec nastat. No, takže to je celé, o tom je ten materiál. Paní zastupitelka Todlová. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za slovo. Já mám jenom dotaz k té důvodové zprávě, protože se trošku liší ta důvodová zpráva od materiálu, které jsme třeba dostali do výboru pro evropské fondy. Jasně v bodě, v odstavci 1 je napsáno, že tedy zastupitelstvo schválilo tu žádost o finanční prostředky z prodeje ve výši 7 750 000 jako spoluúčast městské části, ale v bodě 2 už je napsáno, že na základě jednání z HLMP je příslib získání až 30% částky, to znamená, jestliže nám OPŽ dá, vlastně dostaneme 70%, a magistrát hlavního města 30%, tak vlastně ta spoluúčast městské části v tomto případě bude nula. Jestli tomu rozumím správně, ale tak toto na výborech nebylo představeno. Tam bylo jasně řečeno, že ta spoluúčast městské části bude minimálně těch 8 milionů a o další spoluúčast žádáme hlavní město Praha. Tak jenom bych se chtěla zeptat, jaká je teda současná situace. No, situace je taková, že v případě, jedna věc je státní fond, tam je to jasné, a druhá věc je, že jakýkoliv peníze, které bychom získali navíc od hlavního města Prahy, o to se v zásadě budou ponižovat finanční prostředky ze spoluúčastí městské části. Jo? A dojde k tomu, že v tom případě by to potom šlo buď do rezervy, nebo to by muselo být rozpočtovým opatřením. Tady počítáme s tím jakoby s plnou palbou, kdyby jsme ty finanční prostředky prostě víceméně nedostali, ale tady je to, kdyby jsme získávali navíc ty peníze. Pan zastupitel Hrdlička. Díky. Já jsem chtěl za náš klub nějakým způsobem schrnout, musím říct jako za sebe, tím, že vlastně máme už tu zkušenost z výboru, kde tenhle ten tisk dokonce potom z iniciativy finančního výboru tuším jako dodatečně představit výborem školství pro
vzdělávání školským výborem a kartofobie a informatikou, tak jenom jako můj pocit z toho byl takový, že tam jako kolem toho lítalo hodně jako nejasností, které podle mě jako by si zasloužily ještě nějaké jako jednání těch lidí z těch jednotlivých výborů nebo jako radních jako společné. Ale to je jako jenom můj dojem, to samozřejmě jako tady by nějakým způsobem jste domluveni a budete hlasovat. Já jsem chtěl za náš klub říct, že abyste to vlastně jako na začátku říkalo, tam je to jako hodně podmíněno tím, teda když vlastně bude ten projekt jako schválen, když nastane ta situace, že dojde ke zpoždění platby. My se k tomu stavíme tak, že co se týče toho projektu a smyslu tady k tomu jako nemáme nic, jo, to ani není předmětem toho hlasování a o tom jsme tady se bavili před pár měsíci, ale pokud by jako došlo k té situaci, která by samozřejmě jako byla nepříjemná, a městská část by někde jako dožila nějaké peníze nebo byla se zpožděním. My jsme připraveni za kousek prostě a rok se jít a otevřít potom tu diskuzi v okamžiku, kdy bude jasné, že ty peníze nejsou, z jakého důvodu, dobrý je třeba zaplatit, tak náš klub v tomhle tom se převážně zdrží a dáváme na jeho svoji připravenost a rok se jít na zastupitelstvo a pokud ta situace nastane, tak o tom diskutovat. To jsou právě ty proměnné a neznámé, my jsme udělali nikdy nic. Tam je to, ne, tam je to o tom, že chce jít jasný, ale tady je rozhodnuto o tom byla podaná žádost. Ve chvíli, kdy bude schváleno, vypíšeme výběrové řízení na toho, kdo by to měl zrealizovat. Následně součástí výběrového řízení pravděpodobně bude návrh smlouvy. Návrh smlouvy obsahuje i nějaké platební záležitosti. Já se budu snažit, teď to tady řeknu jenom z hlavy, kdyby třeba bylo možné, aby splatnost byla 6 měsíců, dejme tomu, ale musíte mít v rámci toho výběrového řízení, jestli na to ten, kdo se do té soutěže přihlásí, bude. Tím pádem si myslím, že by vůbec nemělo být potřeba nic z čerpání městské částky. Já nedokážu vůbec říct, to je při získávání dotací prostě jako neuvěřitelné a fakt nepřeju nikomu, aby to zažil, že máte všechno schváleno, všechno je v pohodě, prostě peníze nepřicházejí. A vy telefonujete, píšete ministrovi, komukoliv a oni nereagují. Oni vám neřeknou, vy jste udělali něco špatně, nebo přijde to tehdy a tehdy a podobně. Ta dotace svým způsobem, ona je vypsána, ona má nějaké parametry, ale oni vám pak řeknou, ono to stejně jako není nárokový. Tím já nechci říkat, že zatím se vždycky stalo, že ty peníze přišly. Stavili jsme se státním fondem do bydlení vedle barák, tady ten vysoký vedle radnice, nebo sídliště Rotavská. Jo, jsou to samozřejmě bezestný noci, kdy se o něco snažíte a potom se vám tam vymění ředitel fondu nebo něco takového, všechno stopne a dělá se audit celého systému. Ten audit trvá třeba půl roku a oni během té doby prostě nevyplácejí. To je prostě realita, která je šílená. Já vím, ale to bychom se nemohli přihlásit prostě do ničeho, s ničím. Já nevylučuju, samozřejmě chápu, už držíte se, rozumím, principiálně asi nejste proti rekuperaci, ale jakoby jako proti tomu systému. Já kdybych měl hlasovat o systému přidělování dotací, tak samozřejmě budu taky proti tomu systému. Jo. To je jasný. Ono zase na druhou stranu nikdo pořádně nevymyslel úplně, jak dobře dotace rozdělovat a podobně. Nicméně prostě tady je to jenom jakési sichrování se. Protože z druhé strany, když by se projekt zrealizoval, tak já se děsím toho, že bych musel přijít po splatnosti faktur k zastupitelstvu a říct, prosím vás, oni nám to ještě nezaplatili, milé zastupitelstvo, uvolněte nám peníze, aby jsme to proplatili, aby jsme nedostávali penále a budeme čekat, až nám to fond dá, no logicky byste říkali starostovi, ty se zbláznil, protože se nám neřekl dopředu, že něco takového hrozí. Takže to je vždycky, jako co bylo dřív, jestli vejce nebo slepice, jestli jsme měli přijít už teď, nebo jestli jsme měli přijít potom, anebo potom, kdy, a třeba to vůbec nenastane, jo. Ale já možná tím, že už jsem starší, tak já fakt nechci mít bezesný noce s tím, že budu čekat, jestli je faktura po splatnosti nebo není. A tady to není prostě, není to oba kouná, jo. To je celý. Takže já samozřejmě chci, aby zastupitelstvo vědělo o tom, a takhle to tady říkám, jak to je, že tak, jak fungují fondy, historicky, jak byly nastaveny,
no tak se prostě může tato alternativa stát. Že je nepravděpodobná, je jasné, ale ta nepravděpodobnost není úplně jako v řádech promile, to jako spíš procent. Pan zastupitel Hrdlička technicky. K tomu vlastně, co jste říkal, tak já bych chtěl zareagovat právě proto, aby vlastně jako vy jste nemusel mít obavy z toho, že pak přijdete před zastupitelstvo a zelení a Piráti do vás budou říct, že jste se zbláznil, tak my říkáme, že za nás je tohleto schudnější varianta a vlastně jako i správná, a to z toho důvodu, že vlastně, když budu mluvit, jak vy jste mluvil, tak já za sebe. Jo. Já vlastně nemám důvod tady, když se bavíme o 50 milionech a vidím, kolik je kolem toho prostě jako nejasností a že ten důvod, pro který ty peníze nebudou proplaceny, nemusí být, že vám nereaguje minister, kterému voláte, ale prostě ten, že kdokoliv může udělat prostě chybu při tom zpracování projektu, mám ten dojem, aspoň tady, tak já vlastně si říkám, jako co je přidaná hodnota toho, jakože teď si tady jako vystavíme věnkušek na 50 milionů ve srovnání s tím, že pokud nastane ta situace, kdy sám uvádíte, že je procentní pravděpodobnost, že si prostě domluvíme, sejdeme se tady, probereme ty důvody, pro které vlastně nedošlo k tomu proplacení a prostě si to tady odhlasujeme, takže jako za nás je právě ten důvod, abyste ty obavy nemusel mít, protože říkám, že jsme připraveni potom se adopcí a na zastupitelstvu odpovědět. Já je právě mám. Mimo jiné, proto máme administrátora, který to celé administruje. Zaplať pánu, s ním máme zkušenosti, řešil pro nás i to zateplení škol, i to odpojení od těch hotelen, tuším firma Seven, nebo jak se jmenuje, Seven Energy. Jakési reference jsou, ale každý může udělat chybu, ale ta firma je tam od toho, aby tu chybu neudělala, případ, že ji udělá, tak je pojištěná. Takže v případě, že by to bylo na jejich vrub, že by udělali něco blbě, tak to jde za nima. Jo, například tohle. A tam je to ještě tak, že právě tu dotaci, vyplacení dotace, ta je podmíněna tím, že je to všechno nejdřív odsouhlaseno. My nemůžeme výběrové řízení na realizátora vypsat ve chvíli, kdy nemáme kulaté razítko v úzovkách od ministerstva, že je tam všechno v pořádku. Já jako neumím si představit situaci, byť v této zemi je možný všechno, ale to bychom se fakt nemohli přihlásit nikam, že máme razítko, že je to přiděleno, že všechno jsme udělali správně. A následně se stane to, že za zhotovení akce někdo přijde a řekne, ono to tam všechno správně nebylo. Jako, ale říkám, to bychom se nemohli přihlásit do ničeho a nikam. Takže máme tady realizátora, administrátora, to my si neděláme sami, protože na to nemáme kapacity a neumíme to, aby ta žádost splňovala všechny náležitosti a ve chvíli je žádost schválena, odverifikována ministerstvem, respektive fondem, a je řečeno, že je to všechno správně, tak v tu chvíli můžeme čerpat a můžeme to realizovat. A proto máme mimo jiné ještě dozor nad tou stavbou, aby ten, kdo realizuje tu stavbu, aby ji udělal zase podle té projektové dokumentace a podle té žádosti tak, jak je, protože tam je jediná možnost, že by se mohlo stát, že pokud bychom chtěli čerpat na rekuperaci a místo toho by přišla firma, dala by tam ledničky nebo já nevím, něco a přitom garantovala, že tam dá něco jiného a to je součástí té žádosti, no tak to by byl samozřejmě problém, ale proto je tam zase ten dohled jak administrátora, respektive té odborné firmy, která tomu rozumí. Takže já jenom říkám, že ano, v každé žádosti o dotaci, nebo no, ve všech je spoustu proměnných a neznámých. Ono se jedná, to máte i při prodeji pozemků. Jo, to prostě je ve všem. To, takhle to prostě je. Paní zastupitelka Drahová. Já jsem chtěla podpořit to, co tady říká vlastně Václav, ale chtěla jsem to podpořit tím, že ten projekt samozřejmě neznáme do detailu, ale jako tak, jak je záměr, tak podporujeme to, aby z toho bylo zřejmé, to jsem chtěla vypíchnout. Ale zároveň se máme jako opravdu problém dávat taky jako bianko šek, který z našeho názoru, teda podle našeho názoru, jak říkal Vašek, není to úplně nutné, protože jako přesně to je tam nějaká doba splatnosti, kdyby jakýkoliv problém vzniknul,
tak my tady říkáme, a já to taky potvrzuju, jsme připraveni jako samozřejmě i třeba v rámci mimořádného zastupitelstva se nějaký ten zásah udělat. Jo? Čili nechce se nám to stavět na takovým tom kdyby. A já jenom tady to chci doložit dvěma příklady, které se týkají městské části, které vlastně historicky jako člověka vedou v určitou obezřetnost. Jedna je bytový dům prostě na velké ohradě na bývalé včele, že jo, který se prodával, a já jsem byla u toho, kdy jsem na začátku říkala, nechme to na občanskou vybavenost, pamatuju si, jak prostě všichni říkají, ne, to tam bude občanská vybavenost, že jo, a prostě uplynulo pár let a máme tam bytový dům, což bylo přesně to, co člověk říkal na začátku. Druhý příklad, který je aktuální, a je tam teda bytový dům na nestabilním podloží, to zase asi pan Zelený, že je tam všichni vyjíždí, ale to je prostě už uzavřená historie. Ale teď máme otevřenou historii a to je Top Tower, že jo, kdy taky směna pozemků, teď tam přišla s přesným prostě nákresem hmoty a tak dále, takže došlo ke směně pozemků na základě té smlouvy a lupy, ale jenom je všechno jinak a prostě máme tady úplně jiný projekt a žádá se o změnu územního plánu. Takže mně přijde, že vlastně takový ty dávat na čestný slovo dopředu, že se něco, prostě radši bychom to řešili v okamžiku, kdy ta situace nastane, bude reálná, bude reálně popsaná a my tady říkáme jako za klub, že prostě v tomhle případě rozhodně nechceme do toho házet vidle. Samozřejmě je to úhel pohledu. Pan zastupitel Vaverka. Dobré dopoledne. Aby poznávno rádi, které ještě zazvělo opravdu jako jasně. Vlastně jak jste zmiňoval to, že vlastně tam je nějaká pojištěná, tak v tom okamžiku, vlastně tady ta část, kdy dojde k dispozitivní platby, tak je asi jasná. Ale aby to jasně zaznělo, to se stane v okamžiku, kdyby potom ten státní fond se rozhodl, že prostě nějakou částky prostředku nezaplatí z toho důvodu, že ta realizace neodpovídá tomu projektu, jestli to opravdu zaplatí, ten, jde tomu dozor, nebo ty peníze, které uvolníme, se nám nemusí třeba i vrátit. To je vždycky podle té konkrétní situace. Prostě kdo to zavidí. Jo, vždycky, kdyby to nastalo, kdo by to zavinil. Já fakt nevím, já na tohle neumím. Tak, dále do rozpravy, nikdo se nehlásí, končím rozpravu, nebudeme hlasovat, jo tady, nic, dobře. Takže budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 20, nikdo proti, zdrželo se 10, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 8, tak též materiál, asi, o kterém budeme diskutovat, žádost o kulturní prostředí, ten bod tady byl v průběhu jednání zastupitelstva Lomí březnou stažen, čili přesně zhruba před rokem. Asi to víte z výboru a z komisí, jedná se prostě o to, že CzechPress Photo má zájem před areálem udělat stabilní výstavu, panely, které by mohly sloužit tím zkulturnění venkovních prostor. Původní návrh byl, kdyby městská část zakoupila panely a ty by tam třeba potom instalovala, starala se o ně, skladovala v případě, že by bylo potřeba, čili panely by byly její jako městské části. A CzechPress Photo by se starali o to, co tam bude, že tam budou fotografie a podobně. To se přiznám, že jsem od začátku nebyl příznivcem a byl jsem v zásadě proti, protože starat se o toto není úplně jednoduché. Prostě městská část tady není o to, aby se starala o takovýto mobiliář. Jo. Ani nemáme kde to skladovat a proto vlastně proběhlo jednání s CzechPress Photo s tím, že oni by si zažádali městskou část Udár, za ten, to je tady, už jim těch 200 tisíc, nakoupí za to ty panely, bude se o ně starat, budou tam probíhat výstavy, budou to je tady v důvodové zprávě,
nebude to nic komerčního, nebude tam žádná reklama a podobně a podobně. Ale ten problém je v tom, nebo byl v tom, že v případě, že si o pronájem zažádá Czech Press Photo, technickou správu komunikací, tak tím vypálej plný nájem, jako by to bylo prostě komerční. Když to, kdyby si požádala nízká část, tak ten nájem nebude tak vysoký. Takže TSK chce, aby bylo jasně dáno, že městská část přispěje Czech Press Photo darem na ty cedule, pak jim umí odpustit nájem, nebo ty nájmy nějakým způsobem snížit, nebo dát jim ho nízký, ale chce mít už smlouvu mezi městskou částí a jim, že jim dáváme peníze. Takže je to zase takový začarovaný kruh trošku. Proto je ve smlouvě uvedeno, že my s tím souhlasíme s uvolněním těch peněz na nákup těch panelů, ale pouze budou uvolněny pouze v případě, že bude uzavřena mezi Czech Press Photo a TSK ta zvýhodněná smlouva. S tím TSK souhlasí a říká ano, nám to takto stačí, když bude ten jakoby veřejný příslib a to usnesení, že vy jim to dáte v případě, že tam že oni to použijí tam těch panelů. Takže to je vlastně jako celé, o tom celém to je. Já osobně si myslím, měl jsem možnost tam už pár výstav vidět, teď naposled tam byla výstava, ta cenzura ve fotografii, něco takového, že to skutečně, akorát v dnešní době, kdy lidi nemůžou chodit do vnitřních prostor na nějaké výstavy a podobně, že o to větší to má smysl. Můžete namítnout, proč to Czech Press Photo chce, když má bohatého donátora a trigemu a podobně, ale ono asi to prostě jako tohle to bude sloužit skutečně veřejnému zájmu. Takže si myslíme, že takto ten materiál je možný, možné schválit a že to smysl má. Pan zastupitel Hrdlička, pak paní zastupitelka Drahová. Já jsem se chtěl na úvod zeptat, zda to nekoliduje teda s tím zmiňovaným usnesením rady z toho 16. listopadu, kdy vlastně jsou dotace individuální programové pozostaveny. To je jedna věc, protože tohle ten čtvrt milion, o kterém se bavíme, by měl být podle té důvodové zprávy hrazen právě z těchto peněz. Aspoň tady možná nechápu správně, ale aspoň tak se mi to zdá. No a potom k tomu samotnému, my se tady zase jako bohužel za náš klub jako dostáváme do takové jako trošku jako nekomfortní situace, protože ten záměr, o kterém diskutujeme, to znamená v tomhle případě ty panely, které budou ve veřejném prostoru, bude se na nich odehrávat, budou se na nich odehrávat výstavy, to je samozřejmě myšlenka, která určitě jako jakákoliv kultura z naší strany je vítaná a podporovaná. Otázka, ale to je opět bohužel, a to je prostě jakým způsobem my vlastně ty peníze Czech Press Photo poskytujeme, jo? Protože zase jako dal bych to do kontrastu s tím, že jsme se tady bavili o tom, kolegyně Drahová zmiňovala, že máme tady prostě každoročně částku nějakých 600 tisíc, prostě, kde jako rozdělujeme jako 5 tisícovkách příspěvky stavbům a jiným volnočasovým organizacím. A potom tady vlastně máme jako teď žádost o 250 tisíc, A teď jako neřeším, že je to prostě jako spojené jako s trigemou a že to jako, ale jo, no jako zbuzuje to potom samozřejmě i jako k tomu jako otázky, jako jestli tohle by neměla být, nemohla být kontribuce panu Mareši, to vás můžu poprosit, děkuju. Ale jo, teď vlastně jako rozdělíme částku prostě 4 milionů, která v podstatě představuje půlku peněz, které my tady každý rok jako po 5 tisícovkách rozdělíme. Já si myslím, že pokud jako městská část chce podpořit nějaký kulturní projekt tohoto typu a je to určitě fajn, tak by proto měla najít jiné cesty, než takovéhle dotace vlastně jako na žádost přímou, které zbuzují řadu otázek a není to úplně transparentní. A jenom ještě jsem chtěl, aby tady nevzniknul dojem z toho, co jste říkal. Ano, je tam nějaká zapeklitá situace, začarovaný kruh, TSK chce vlastně jako potvrzení o té smlouvě, ale tak, jak to chápu, tak ono to nestojí, tak jako, že musí být jako dotace notabene v nějaké výši, aby vlastně tam to TSK tu bylo udalo, tak aby to jenom nestálo, takže je to vlastně jako podmínka TSK. Děkuji.
Děkuji. Paní zastupitelka Drvová. Děkuji, já jenom zareaguju na to, co jste říkal a navážu na Vaška. Vlastně, jestli to správně chápu, tak, vlastně, tak ten jeden z těch důvodů, proč ČEPRES Foto proto žádá, je, aby mělo levnější vlastně pronájem toho závodu těch veřejných prostranství. A to chápu, jo, to chápu, ale zároveň mi přijde, že vlastně tam je nastřelená jakoby z pohledu ČEPRES Fota a možná Trigemy jako za symbolickou cenu. Jo, by nám... Jenže ta symbolická cena v Prahy 13, 250 tisíc je symbolická z pohledu Trigemy a z pohledu ČEPRES Fota možná, ale ne z pohledu městské části Praha 13. Protože my jako běžný dotace vlastně dáváme do 50 tisíc. To znamená, že kdyby se vešla ta podpora do 50 tisíc s tím, že vlastně jde o symbolický poplatek na to, aby měli levnější zábor veřejných prostranství, tak to si myslím, že už je nějaký srozumitelný prostě obchod. Jo. Ale vlastně chtít 250 tisíc, což je vlastně téměř polovina toho, co dáváme na aktivity, na podporu aktivit tohoto typu, prostě není symbolický poplatek Prahy 13. A je to mimo rámec toho, co se běžně dává. Takže já bych skutečně na provoz toho samotného, těch panelů a tak dále, bych očekávala, že to jde opravdu třeba i z nějaký v rámci společenské odpovědnosti Trigemy a myslím si, že Trigema to takto i dost často podává, že se v rámci své společenské odpovědnosti stará o veřejná prostranství na Praze 13, nebo je podporuje jejich vznik a to si myslím, že je dobře a určitě jim za to patří poděkování, ale prostě 250 tisíc s tím, aby byl levnější pronájem těch prostor, je moc. Takže to je opravdu, bych řekla, hlavní důvod, proč my jsme jednoznačně proti tomu. A jak už bych se opakovala, kdyby šlo o symbolický poplatek, který se vejde do těch 50 tisíc běžní hranice, kterou máme nastavenou na prostě dotace, tak určitě to má nějaké obstavy. Děkuji. Takže já zaujímám pozici předsedajícího, tak bych si dovolil odpovědět, prosím nás nezaměňujeme částku, jestli 50 tisíc s tou částkou, která je pozastavená ve smyslu grantových řízení. Tato částka se bude rozpočtově dávat z těch prostředků, které jsou doposud ještě pořád přidělovány výherních automatů. A všichni víte, že z těchto prostředků se uvolňují v podstatě i někdy v některých případech daleko vyšší částky na investice. Městská část se připojila k této aktivitě zejména z důvodu toho, že máme pocit, že v této části města, respektive městské části v této oblasti, je to vhodné a po několika letem ustavení ČEPRES bez centra máme pocit, že ty věci, které se tam dělou, jsou opravdu kvalitní a přispívá to k kultuře městské části. A z tohoto hlediska, vzhledem k tomu, že se jedná o dlouhodobou aktivitu a přináší jejich činnost skutečně hmatatelné výsledky, tak je samozřejmě subjektivní pohled to zase jedná o malou či velkou částku. Toliko k tomuhle zase musím říct, že skutečně ta poslední výstava byla velmi kvalitní a přispívá to, jak už zmínil pan starosta, přispívá k tomu i ta doba, kdy skutečně lidi toho hezkého a toho dobrého z hlediska kultury mají hodně málo. Co se týče působení společnosti Trigema jako takové, to si myslím, že tady zaznělo zpočátku nešťastně. My samozřejmě tušíme, že tam nějaká personální vadla mezi provozovatelkou fotocentra a Trigemou, ale to přeci není podstatné, to není fyzická, aspoň já jsem měl, že to není fyzická vada. Já jsem to ani nevěděl, přiznám se, že pro mě je to novinka, ne teda úplně dneska, ale v zásadě se tyto věci nezajímám, neboť nejsem fízl, abych nějakým způsobem se zajímal o nějaký vazby tohoto typu. Prostě tady dochází k nějaký kulturní aktivitě a já zase nemám pocit, že aktivní kultura je v tuhle chvíli potřeba. Toliko za mě a teď dávám slovo technicky panu Hrdličkovi, prosím. Já bych chtěl zareagovat na toho Přízla, ono to trošku jako vyznělo, pane Zemane, že když se jako zastupitel zajímá o nějaké jako vazby a informace, které můžou jako vést
nějakým jako důvodným vlastně potom rozhodnutím o tom, proč třeba nějakou podpořit dotaci nebo nepodpořit, že to je jako vzluvání, já si to rozhodně nemyslím. Promiňte, já jsem řekl, že já nejsem fík, já jsem nikoho neoskočil a samozřejmě, že každý přistupuje pod sem ke zdrojům a k informacím a to já nemůžu nikomu predikovat, jak on se tomu bude stavit. Já jenom říkám, že prostě, když někdo dělá fotky, dělá výstavy, dělá hezky, tak je mi celkem jedno, jestli má nějakou osobní vazbu, nevím na koho, a já pochopitelně, kdybych se z veřejných zdrojů dozvěděl, že v rámci té jeho činnosti nebo v rámci té činnosti, která s ním se zpěta dochází k jakékoliv nepravosti, tak bych byl první, kdo by se tím cítil a poukázal na to. Nicméně prostě mě jenom tohle co dát jako důvod k tomu, že teda k tomu člověku budem nebo k té instituci budeme postupovat selektivně, se mi zkrátka nezdá. Omlouvám se za to expresivní slovo fízle, ale ono v dnešní společnosti, kdy se během posledních měsíců, roku projevují ty nejnegativnější vlastnosti v české společnosti a toho, co se tady v nějaké skryté podobě děje poslední desítky let, tak teďko z mého hlediska klasí a graduje, tak samozřejmě, že to evokuje už i ty věci, že mám někdy pocit, že opravdu se úplně všichni zblázní, ale teď to můj subjektivní pocit, opět říkám, slovo fíl jsem použil uči sobě a na tom si zvolením se trvám. Dále na sobě pan rozprutel Valerka. Já bych možná se ještě také vám budu rozdílil té krize mě, i když teda uznávám, že samozřejmě to není, že nějaký jakoby důvod zase posuzovat ohledně tady toho, ale jenom jsem si chtěl mít jistinu, že to správně pamatuji, když taky opravdu ta informace byla špilná, z toho vlastně memoranda mezi městskou částkou, částí a Trigramou ohledně Top Tower, tam je, pokud se nepletu, nějaká vlastně dohoda, že Trigrama tady bude investovat i v té oblasti asi, nevím, že to bylo 15 milionů, kolik do revitalizace tady vlastně toho okolí metra Nové Butovice. Tak jako vědím, jestli ta informace tady je správná, jestli ho spomenu správně, ale jako právě mě jako zaujalo, že tady potom jako dáváme dotaci do oblasti, která je vlastně těsně v blízkosti subjektu, který nějakým způsobem s tou Trigramou je spojený, který tam bude dělat vlastně nějakou kulturní, který zajímavou, ale já pak je tím tak přijdu zajímavý. Děkuji. Ano, máte tu informaci správnou, v rámci toho memoranda skutečně tam tahle ta klauzule je. Nicméně samozřejmě se to týká toho zaprvé okolí toho budoucího objektu a je to horizontu mnoha let nebo několika let. To není zobáhané hru, jo, vydržte. Ono to pane kolegu neidentifikovalo v tom té masce. Samozřejmě, že kdyby se tady ta aktivita toho fotocentra potkala s tímhle tím, tak by asi stálo za to, pokud bychom měli tu informaci, jakože já, jak říkám, já jsem ještě nedávno neměl, o tom, že tam je nějaké propojení, tak by asi stálo za to nějakým způsobem s nima jednat, ale v zásadě za to se nepotkává, protože my konec konců i ten realizátor, my máme zájem, aby ta realizace té výstavy byla pokud možno co nejdřív, respektive hned, a čekat 5 let na to, jestli přes těch všech věcech postaví ten Top Tower a jak to celý bude. Tam samozřejmě budeme striktně vymáhat ty kauzule, které vyplývají z toho memoranda, to je jasný, ale tohle to se prostě nepotkává v čase. Jinak jistou logiku by to pochopitelně mělo, to máte pravdu, kdyby to v tom čase fungovalo, ale po 5 letech, kdyby nám ty fotečky, pokud se opravdu nestane něco dramatického, tak by už zdaleka neudělali to, kvůli čemu zejména je teď podporujem, že to je jedna z mála věcí, které se v pohybu dají v oblasti kultury realizovat. Ale souhlasím s vámi, pokud by to bylo takhle, tak ano. Dále paní zastupitelka, já jsem chtěla navázat na to, když vy jste ve své řeči říkal, že nechcete přistupovat nikomu selektivně a vlastně poukázat na to, že tady se ale vytváří naprosto selektivní prostě systém, kdy tady máme jednak na jedné straně dotační systém, který je do 50 tisíc a který je usnesením rady pozastaven. A na druhé straně tady máme prostě
nějakou obálku z hazardu, která normálně běží, čerpá se a čerpá se tam v řádech jako stovek tisíc. Jo. Takže to je to, na co my pořád jako poukazujeme. A vlastně i to, co jsem chtěla říct, že když by i tato dotace, kterou jako chápu z hlediska potom toho provozu, byla aspoň tu částku, vyšší částku připodobněná tomu, o co se můžou žádat ty ostatní, protože my upřímně řečeno ani nevíme, jaké nabídky by tady byly, pokud nebude vyhlášený výběrový řízení, tak ani nevíme, jestli tady nevzniklo něco dalšího, kromě toho, co má Czech Press Photo. A máme tady dobře teď Czech Press Photo, ale úplně mimo standardní lidi, mimo vlastně usnesení rady, který dopadá na prostě mojí organizace tady na území Prahy 13. Tyto peníze se vůbec netýkají rozhodnutí rady, to jsou peníze z výherních automatů a navíc je to zastupitelstvo, které může rozhodnout a vždy má tu rozhodovací pravomoc větší a vyšší než rada. Ale chtěl bych upozornit, jedná se tady o to, že přišla žádost od Czech Press Photo na finanční prostředky, na zkulturnění tamtoho prostředí, respektive ty panely. Takhle je to tady předkládáno. Se souhlasným stanoviskem, respektive s žádostí o zastupitelstvo, zda by souhlasilo s tím, aby byly nakoupeny Czech Press Photem tyto panely pouze v případě, že získají smlouvu z TSK, aby tam mohly probíhat venkovní výstavy. A navíc je to jedna z mála možností, kdy může být zkulturněno toto prostředí a mohou by tam být vystavovány věci, které běžně ve vnitřním prostředí nejdou. Ale to nechci vztahovat ke covidu, protože ta žádost, když tady byla toho 10.3.2020, tak jsme téměř o covidu ještě jako, no věděli jsme něco, ale moc jsme o tom nemluvili. Tohle je spojení příjemného s užitečným, když to tak řeknu. A můžeme rozporovat výši částky, můžeme říkat, že je to drahé nebo levné, ale tady je ta žádost takhle v nezměněné výši předložena a je to jenom o tom, jestli budeme souhlasit s tím uvolněním nebo nebudeme souhlasit s tím uvolněním. Pan zastupitel Kolář. Já si teda nejsem jistý, jestli jsem správně pochopil to usnesení rady ohledně pozastavení těch dotací. To se teda týká čistě peněz těch 600 tisíc, co jsme se tady bavili, nebo i toho hazardu. Protože jestli teda teď tady přijde kdokoliv, to je jedno, že teď rozhodneme o jedné konkrétní dotaci, ale kdybych kdokoliv si teda požádal z těch peněz hazardu, tak to bude naprosto transparentně, jak říkáte, z vašeho dopisu z hazardu na zastupitelstvo teda předloženo. Samozřejmě, tak jako to bylo v minulosti. No. Tak, děkuji, ukončuji rozpravu. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro, proti 3, zdrželo se 9, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 9 je svěření pozemků, pracovní název Ujistrachova. Jedná se o to, o čem jsem mluvil vlastně i v rámci rozpočtu, to znamená svěření pozemků od hlavního města za účelem přípravy možností výstavby nájemního bydlení, nebo teda dostupného družstevního bydlení, tak jak bylo předloženo paní doktorkou radní Marvanovou na hlavním městě. Samozřejmě v tom usnesení je řečeno, že hlavní město v případě, že nám tyto pozemky svěří, musí vyřešit dopravu, parkování autobusů a podobně. V případě trváme na tom, aby v případě svěření těch pozemků nebyly tyto pozemky zcizeny z majetku městské části. To znamená, že terminus technicus, aby zastupitelstvo tyto pozemky třeba potom neprodalo někomu jinému, příští zastupitelstvo přepříští, pokud by došlo k tomu svěření těch pozemků. No a samozřejmě na rovinu říkám, že my jako městská část rozhodně nebudeme mít finanční prostředky na to, abychom ty domy, byty postavili. Tam potom, teď po mně nechtějte a asi po nikom z nás vysvětlit, jakým způsobem by došlo k nějakému případnému stavění tam, že by to muselo být souhlasem s územním plánem, ale jedná se o to, že jsou to pozemky, které územní plán splňují, už byly zahrnuty v minulosti i do jednání nebo
hlavní město Praha uvažovalo o tom, že by byly zastavěny před tím domovem pro seniory, následně tím, že eventuálně tam by tam vzniklo nějaké družstevní nebo nájemní bydlení. A my jako městská část, abychom měli vliv na to, co tam vznikne, tak bychom rádi, abychom ty pozemky měli svěřeny. A když to připodobníme, ono to souvisí trošku jakoby se Slunečním náměstím. Protože když by hlavní město Praha vlastnilo Sluneční náměstí a nesvěřilo by ty části pozemků městské části, tak pravděpodobně možná by vůbec neproběhlo to včerejší jednání s veřejností. No, já myslím, že možná by proběhlo jinak, ale rozhodně pokud bychom nebyli účastníky řízení a neměli ten vliv, tak vzhledem k tomu, že politická reprezentace se může měnit, tak je vždycky lepší, když ta městská část má na ten pozemek přímý vliv z hlediska vlastnictví. To prostě, to je realita a daleko jinak potom může uplatňovat své zájmy nebo své připomínky a může to daleko efektivněji a kvalitněji uplatňovat. A jinak, když jsem jako odbočil, tak samozřejmě je dobré, že pozemky na Slunečním náměstí máme a že to jednání skutečně s hlavním městem je velmi konstruktivní a probíhá diametrálně odlišně než v případě třeba jiných pozemků. Například Klinga Matauer. Protože my jsme ty pozemky na Mutovicích vůbec nevlastnili. Vlastnilo hlavní město a hlavní město prodávalo. Takže vždycky je lepší mít ten pozemek svěřený, protože potom můžete ovlivňovat daleko kvalitněji, co tam eventuálně vznikne. A můžete si ho taky nechat odsvěřit. My jsme třeba měli svěřenou jeden čas haldu v Centrálním parku. Pak jsme si ji nechali odsvěřit, ale byl tam jakýsi záměr, tenkrát tuším akvaparku, aby jsme si to nechali svěřit právě proto, aby jsme to mohli ovlivňovat. A pak jsme to teda vrátili. Ale naštěstí se tam nezrealizovaly některé ty věci, které tam byly plánovány. To je všechno a otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 29, nikdo proti, zdrželi se 2, děkuji. Vykoupení pozemku zastavenými stavbami a komunikacemi, opět materiál, který je zde již po několikáté, akorát se změnami, od kterých vykupujeme, finanční prostředky od hlavního města Prahy, jednáme s těmi vlastníky, takhle s tím souhlasí, my jako městská část vykupujeme. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, prosím pro, proti, zdržel. Pro 30, kdo nebyl proti, kdo se nezdržel. Další materiály se uvede pan místostarosta Zeman, jestli je odhlasuje. Já se odhlasuju sám. Prodej části pozemku na základě žádosti majitelů, kterým byly opakovaně poškozená fasáda a grafity, protože to na místě takové, že si to asi ty vandalové oblíbili, nejedná se o žádný významný prostor, takže jsme se s tím složili, byl jsem se tam osobně podívat, to opravdu to není pěkné a to, ten odkup toho kousíčku před tím domem ničemu nepřekáží. Otevírám rozpravu, pan Nasobila Hezečka, prosím. Díky. Já jsem na zprávu okolnosti včera taky byl, takže viděl jsem ty grafity tam pořád snad tam všichni jsou a souhlasím jako s tím, že jako asi není jako důvod tohle jako souhlasit, ale mám tady k tomu jako dvě poznámky. Jedna je, že na části toho pozemku, a nebyl jsem to úplně z té přiložené od toho fotomapy, schopen vyčíst, jsou popelnice na tříděný odpad. A teď nevím, jestli to jako leží vlastně už jako za hranicí toho pozemku, který budeme mohl prodávat, protože ono to není jako na to. Tak jestli víte, tak tady poprosím o odpověď k tomuhle. A druhý dotaz je, že mě překvapilo, že to vlastně nebylo ani na majetkovém výboru, na dopravním asi ne, ale třeba na majetkovém výboru bych jako tenhle ten tisk čekal a mohl jsem se případně ptát právníky. To tedy, že těch popelnic je jasný, že ty se toho netýkají.
ty jsou vedle, ale na majetkovém výboru neumím odpovědět, protože možná paní kolegyně Kvapilová, jestli by věděla, je podepsána jako předsedkyně majetkového výboru a dáváme standardní materiály, co jdu zastupitelat se na majetkový výbor, jestli to na něm bylo nebo nebylo. Já vám teď nemůžu říct, protože ten materiál samozřejmě já mám jako první, jako předkladatel, jo. To znamená, že pak už dál tu genezi si nepamatuju. Jestli to bylo nějaký časový tisně, aby se stihla rada nebo něco, já opravdu nevím, jo. To nemůžu říct, jestli se k tomu paní kolegyně Kvapilová chce vyjádřit, nebo vám odpovím písemně, nebo odpovím písemně. Odpovíme písemně, oba to nevím, asi to nevíme, protože ono tím, že ty věci teď, jak úředníci zejména pracují na směny distančně a tak dále, tak někdy se stane, že ty materiály, protože jsou tady díl, tak chvilku trvá, respektive podstatně déle trvají příprava a tím pádem i já třeba ztrácím celé, protože ten materiál jsem dostal do ruky, já už třeba docela dávno, vím o něm, tam říkám, sám jsem se tam byl podívat, ale tohle úplně přesně netuším. Předkládám zastupitelstvu, teoreticky za to zastupitelstvo může přihlednout i k materiálu, který nebyl projednán výborem. Pokud to vzniklo nějakým nedopatřením, tak se omlouvám, ale teď vám na to opravdu nemůžu odpovědět. Pokladnice jsou vedle, to vím. Jo. Než ty teda technicky pan kolega Zničky. Jenom jsem chtěl, ani mi jako nemusíte odpovídat, jo, to nemělo být jako určitou rání v tom, jako proč se tak stalo, jenom jako upozornění na to, že se tak stalo a že kdyby to v tom výboru bylo, tak bych asi se nemusel ptát tady na místě. A jenom díky za to odpověď na ty popelnice, protože mě to tam totiž jako bylo do očí v tom a neviděl jsem to v tom zákresu tam přiloženy, že pokud ty popelnice zůstanou, kde jsou, tak jim vlastně v tom pozemku tam vznikne takové jako zub. Jo, a já jsem to z toho nákresu na to popel vyčíst. Tak ono naštěstí tam ty místa na ty popelnice teoreticky i zrcadlově jako na druhé straně toho podniku. Takže asi by se to dalo vyřešit i takhle, i když tam se zase neskoumal jako majetkový jako úměry. Ale jenom jestli si tohle to někdo jako uvědomil a pokud teda slyší, že ano, tak to mě jako... Dobře, děkuji. Dále se nikdo nehlásí, takže bych hlasovat, prosím, kde je pro tento materiál. Proti, držel se. Takže pro 29, proti 1. Nikdo se nezdržel, materiál byl přijat. Dále následuje materiál odejmutí pozemků. To jsou pozemky, je to na základě žádosti magistrátu hlavního města Prahy, máte to popsáno. Je to pod sochou Volavky a je to z důvodu sjednocení pozemků ze strany magistrátu hlavního města. Jinak máte popsáno důvodové zprávě. Otevírám diskusi. Nikdo se nehlásí, uzavírám diskusi, kdo je prosím pro, proti, zdržel se, dá hlasovat. Pro 31, proti nikdo, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Dále následuje bod číslo 13, zřejmě smlouvy o smlouvě budoucích řízení věcného břemene v souvislosti přeložkou distribuční sítě, respektive distribuční soustavy, nebudu dál rozvádět, je obsáhnu, jedná se o standardní materiál. Teď budou v sérii, tyhle ty materiály máme každé zastupitelstvo, je to samozřejmě v souladu s koncepcí, abychom modernizovali infrastrukturu na městské části a v zásadě za to nepředpokládám tam nějaký konflikt, ale otevírám diskusy. Uzavírám diskusy, kdo se nehlásí, dávám diskusy, kde je pro, dávám hlasovat, kde prosím pro, proti, zdržel se. Pro 32, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 14, obdobný uzavření smlouvy o smlouvě budoucí zřízení městského břemene v souvislosti s přípojkou kabelu v ulici Okudhová, otevírám diskusy. Končím diskusy, dávám hlasovat, kde prosím pro, proti, zdržel se. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nedržel, návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 15, uzavření smlouvy opět budoucí týdny, že tam jdeme k pozemku v rámci obnova kabelové trasy. Otevírám diskusy.
Končím diskusi, kdo byl na hlasovat, kdo je prosím pro, proti, zdržel se. Nikdo se nezdržel, nikdo byl proti, návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 16, naprosto obdobná záležitost ze strany společnosti Vodafone, otevírám diskusi. Usavírám diskusi, kdo je prosím pro, proti, zdržel se, dávám hlasovat. Pro 31, takže nikdo se nezdržel. Děkuji. Bod číslo 17, pardon. Uzavření smlouvy o budoucí smlouvy řízení služebnosti, to je totéž, takže opět to je diskusi. Nikdo se nehlásí, kdo je pro, proti, zdržel se. Pro 32, nikdo se nezdržel. Návrh byl přijat, děkuji. Tak. 18. Zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části předkládanou před paní předsedkyní kontrolního výboru. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. 19. výroční zpráva o činnosti škol a školských zařízení, kde tu výroční zprávu máte elektronicky. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je pro, proti, zdržel. Nikdo proti. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace, jak jsem avizoval, budeme se snažit odpovědět spíše písemně, aby jsme opravdu co nejrychleji byli z této místnosti. Paní zastupitelka Dolbová. Dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou, já se opravdu budu snažit být velmi stručná. Chci se jenom vyjádřit k TOP 09, k tomu včerejšímu vlastně jednání a prezentace té studie, nebo národní studie s naší náměstí jako Kurto Seidlerová. My se plně stotožňujeme tedy vlastně s těmi připomínkami, které vlastně městská část poskytují tedy Komise pro územní rozvoj dala. A jenom bych je tady vlastně vůbec pro kolegu chtěla opakovat. Vadí nám samozřejmě to je i tam, jak bylo zmíněno v rámci teda diskuze, že chybí zásadně to variantní řešení, že nám byla prostě předložena studie pouze v jednom řešení. My se teda, nebo nechci se tady dneska bavit o tom, jestli se za slunečním náměstím má ne, či nemá stavět, zase tam má stavět sportovní areál, multifunkční centrum, byty, nebo tam má být pár prostě. Vyjadřujeme se pouze tedy k té předložené studii tak, jak byla včera prezentována. Co nám tam vadí a co se teda, s čím se tady s vedením radnice shodujeme, je to, že se v zásadě v několika bodech odlišuje od těch vstupních požadavků té městské části. To znamená nerespektování majetkové situace, to znamená, že studie předjímá to, že městská část může prodat nebo změnit pozemky soukromému developerovi, tak jak je to teda uvedeno v této studii a tento majetko krátí vlastně stav vlastně jako předvídá a chystá, což není samozřejmě pravda. Nerespektuje se tam výšková hladina zástavby, to znamená tak, jak městská část vlastně k připomínkám metropolitního plánu vydala v minulém hladině období, kde žádáme respektování výškové hladiny podle trestních stavebních předpisů. To je ten objekt s těmi 15 podlažími směrem k parku.
Další věc je teda to nerespektování kódem stanovené míry využití ve funkční podploše SMJG dle vlastníků. To znamená, že většina té využitelné funkční plochy je na straně soukromého vlastníka a minimum na straně městské části. Takže tady se dá bohužel jaksi možná vyvozovat to, že studie organizovaná za městské peníze nahrává soukromému developerovi před zájmy obce. A tam by to mělo být jaksi vyvážené. Ale druhé je teda to, že chybí ten městský charakter té zástavby toho blokového charakteru, aby to byla nějaká plnohodnotná kompaktní zástavba. Samozřejmě plán na postavení základní umělecké školy plně podporujeme a i tak jsme ho měli ve volební program. Takže to je asi za náš klub. Všechno děkuji. Děkuji, paní zastupitelka Drhová. Děkuju. Já se ještě vrátím k přemýšlím, jestli reagovat ještě na tu studii. Jako já bych kvitovala to, že vůbec to veřejné projednání proběhlo a doufám, že vlastně budeme moct, nebo že se ta diskuse povede i jako na ještě tady zastupitelstvu. My tady jako cítíme určitý handicap toho, že prostě nejsme v té komisi pro územní rozvoj, takže třeba ty připomínky slyším poprvé a i poprvé jsem se seznámila s tou studií až včera při tom veřejném projednání. Myslím si, že pro náš klub to pořád jako je jistý handicap a pokud by bylo možné, aby náš zástupce v komisi pro územní rozvoj byl, tak si myslím, že by to teda bylo užitečné už, protože se tady tyto věci chystají a že není vždycky na zastupitelstvu prostě čas to řešit a my bychom určitě se do té diskuze rádi zapojili. Takže to jenom k tomu bodu předtím. A co se týče mé interpelace, tak já jsem chtěla poprosit o poskytnutí informací o přípravě plánu udržitelné mobility, což je vlastně projekt, který by měl připravit nějaké jako koncepční řešení a návrh projektů pro udržitelnou mobilitu na Praze 13, což znamená i dopravu v klidu a cyklistickou dopravu, dopravu pro pěší, dopravní obslužnost. Myslím si, že jsou to všechno věci, které jsou vlastně hodně citlivé politicky. Pro veřejnost je to téma, které kromě výstavby zajímá nejvíc. A ten projekt běží podle nějakých jako metodik, které vypsalo ministerstvo dopravy a jeho součástí jsou samozřejmě i zjišťování potřeb, dotazování se lidí. Přijde mi divné, že ten projekt končí vlastně na podzim tohoto roku a my jsme ještě jako zastupitelé se s ním jako vlastně vůbec nestřetli. Takže já předpokládám, že má aspoň nějakou analytickou zprávu, tak to když bych, kdyby jsme mohli jako získat informaci o harmonogramu, protože zatím oficiální harmonogram je skutečně konec, běží od minulého roku a konec plánován na podzim tohoto roku. Takže předpokládám, že už něco musí být uděláno, anebo se bude žádat o prodloužení, nevím, nerozumím tomu. A hlavně bych byla ráda, abychom do těch takovýchto projektů vlastně s nimi i jako zastupitelé prostě seznamování byly, pokud má být seznamována veřejnost, tak pořád beru, že zastupitelstvo je taková jako aktivní veřejnost prostě na Praze 13. Takže, jak říkám, zaráží mě, že o tom projektu zatím nevím vůbec nic. A jako druhý bod, když se vracím k tomu, co bylo na začátku, žádám také o informace o těch strategických dokumentech projektu Cesta k dalšímu rozvoji městské části Praha 13. Abychom právě třeba předešli ten situacím, kdy projekt končí a prostě my o něm nic nevíme. Děkuju. Než dám slovo paní zastupitelce Ečekové, jenom k té udržitelné mobilitě, kde mimo jiné se dotýká těch cyklopruhů, cyklostezek, já bych byl také strašně rád, kdyby o tom byla městská část informována. Protože například to, co vzniklo, a teď se nebavíme o tom, jestli je to dobře nebo špatně, to bychom zabředli. To, co je nově uděláno na Jeremiášce, to, co je v Bucharově, o tom jsme se dozvěděli ve chvíli hotové projektové dokumentace, kdy jsme k tomu měli připomínky, které nebyly zohledněny a všichni jsme to viděli, když to bylo namalováno.
A já jim neříkám, jestli je to dobře nebo špatně, ale máme tam pár zásadních výhrad. A ta nejzásadnější například byla křížení cyklistů při výjezdu z dálnice D5. To prostě tam byla zásadní výhrada. Takže jinak odpovíme samozřejmě písemně, já nejsem úplně připraven na to teď, v tuhle chvíli tady takto reagovat. Ale to bylo i má zásadní připomínka na výboru dopravy hlavního města Prahy. Kdy já jako starosta a vy jako zastupitelé přijedete na městskou část, tady sedí frajezi prostě v malovacím voze a opravdu bez nás namalují v rámci takzvané rekonstrukce povrchů nové cyklotrasy a cyklostezky bez ohledu na to, že se musí vyjíždět ze sídliště Velká Ohrada, kde je jediný nájezd. Nikdo se nás na to neptal. To prostě je jako neuvěřitelné a tady prostě souhlasím a jsem naprosto zajedno a vůbec neříkám, jestli je to dobře nebo špatně. Paní zastupitelka Ečeková, paní zastupitelka Drohová technická. Tak pan starosta mě předběhl, tohle jsem chtěla taky zmínit, ale my už jsme se o tom bavili na minulém zastupitelstvu. Jestli si vzpomínáte, paní Drohová, tak znova vám to tady opakuji, budeme mít veřejné projednání a je to 23. června, tak tím jste zváni samozřejmě všichni, jako všichni obyvatelé. A v současné době probíhá analytická část, takže teprve se to bude rozjíždět, jak ten kvalitativní, tak kvantitativní výzkum. Technicky paní zastupitelka Drohová. Technicky jsem vám chtěla odpovědět, nebo vy jste říkal, že nevíte, jestli je to dobře nebo špatně, já si myslím, že to je špatně, jo? Takže samozřejmě, ale v každém případě si myslím, že by městská část měla být informována a městská část by měla informovat svou veřejnost, svou zastupitele. Takže řešíme to tady, tu situaci a jsem ráda teda, poznamenáváme si do kalendářů 23.6. a doufám, že prostě se seznámíme a budeme nějak zapojit i do té analytické části a do informací o tom harmonogramu, jestli se to skutečně teda stíhá o tom září. Děkuji. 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 Dále paní zastupitelka Malavánová. Dobrý den. Dotaz se týká dobytavění centrálního parku veřejným zátoky a stojany s pitnou vodou. Zvláště v této době by to bylo potřeba, protože je nutné dodržovat hygienu a čistotu. Takže to je jeden bod a druhý bod. Plán seče, kdy měli občané z křídy armády. Věřili, že vlastně v loňském roce nebylo ani jedno posekáno tam na té vlastně straně pravé, která vede k Kauflandu a tam v těch oblastech. Takže to je vše, že by žádali tam ušetřit. Děkuji. Děkuji, odpovíme písemně, mám dojem, že tam byl nějaký nebo že je tam majetkový problém, ale odpovíme písemně. Jo. Děkuji, pan zastupitel Hrdlička. Díky. Já jenom ještě před svojí interpelací se krátce vrátím k tomu držitelnému mobilitě. Možná já to možná chápu tak, ale možná se v tom jako nepotkáváme, že my jako zastupitelé, jak tady vlastně říkala paní Drhová, jsme, nevím, jestli to nazvat jako aktivní veřejností, nebo, ale já bych prostě očekával, že, a říkal jsem to paní Čeková, i nám vlastně, když jsme se bavili na výboru pro místní agendu 21, kde jsme se bavili o tom, že tenhle ten bod bude projednávat. Já bych vlastně očekával, že jako zastupitelé by měli mít, ať už teda v tom výboru nebo nějakou jinou formou, vlastně dopředu větší detail informací, tak aby mohli třeba vlastně jako po své ose jako zahájit diskuzi o té problematice se svými voliči, nebo s veřejností. Že vlastně mně přijde jako pozdě, pokud my bychom se měli seznámit s výstupem až na to veřejné projednání nebo velice krátce před ním. To znamená, o čem já jsem se třeba bavil s paní Ečekou, bylo to, že já bych vlastně třeba byl rád, kdyby dopravní výbor dostal, nebo dopravní výbor, ale kdyby dopravní
dopravní výbor třeba dostal tuhle studii, nějaký zanalizoval nebo její výstupy jako prodiskutoval, řekl, jaké věci by třeba mohly potom na to veřejném projednání by byly užitečné, aby byly veřejnosti jak komunikovány, tak od ní, ale třeba ještě sebrány. Možná to už je pozdě, protože vidět jako už já to zaváděli ten svět, nevím, jestli v minulosti třeba ten dopravní výbor nebo jakýkoliv jiný výbor se jako nad tím vlastně vůbec jako zastavil a ptal se na to, na co se těch týká, jaké informace potřebuje na to. A tedy, já bych teda vlastně čekal, že místní, je výbor pro místní agendu 21, který byl jako výsostným pro to třeba veřejné projednávání a participace veřejnosti, bychom třeba od dopravního výboru nebo od pana Hatla, který tuším tu studii nějakým způsobem zastřešuje, dostali v dostatečném předstihu, dejme tomu někdy, já nevím, prostě dubnu nebo aspoň květnu, výstupy z té probíhající analýzy nebo z toho sběru, když už jako jsme nemohli se k tomu vyjádřit, nebo aspoň nějak dříve, a abychom vlastně začali jako diskutovat jako nad tím, jak udělat to veřejné projednání tak, aby tam vlastně jsme ještě nějaké vstupy v té veřejnosti ukázali zapracovat a nebylo to o tom, že jim jenom vlastně jako přítomným ukážeme, no tak tohle je jakoby výstup, který jsme tady jako za tyhle peníze dodali a takhle to prostě bude. Takže to je jenom komentář, omlouvám se, teď jsem se teda jako rozpovídal, tomu měl jsem jako jiný vstup, ale možná ho řeknu rovnou, on bude velice slušný, chci se zeptat na to, kdy bude aktualizován strategický plán na roky 2018-2024. Jsem člen, spíš vnímám jako spíš formálně teda jako řídící komise, protože to se vlastně jako sešla jenom jednou v roce 2019 a vlastně to nebyla ani schůzka řídící komise, ale širší schůzka vedoucích odborů, kteří reportovali nějaký stav. Ale aspoň tohle to bych chtěl poprosit, jako kdy proběhne znova, protože já se úplně asi jednou nebo dvakrát ptal pana tajemníka Mareše, ten řekne, jo, děkuju vám za zájem, super, ale jako nic vlastně se neděje. A já jako člen řídící komise vůbec nemám informaci, v jakém stavu ty jednotlivé projekty jsou a jsou tam zajímavé věci. Takže první teda nějaké očekávání k místním výboru 21, ale to by si asi s paní Večenkou řekneme, ale jsem rád, že to tady slyšel i pan Zobal a ostatní. Myslím, že i ostatní zastupitelé by ten dotazník zajímal a zůstí je ten dotaz k tomu strategickému plánu a updateu těch jednotlivých projektů. Děkuji. Já jenom bych, možná jsme si to mohli ušetřit, kdyby jsme důsledně četli jednací řády a podobně. Výbory, jste si to možná představovali jinak, jo? Ale výbory jsou od toho, aby projednávali věci, které jsou zařazeny před jednáním a projednáním v zastupitelstvu městské části, protože výbory poradní orgán zastupitelstva. To jsem si nevymyslel. To je jenom v zásadě obsažený jednací řád ze zastupitelstva hlavního města Prahy. Ještě k tomu, a nechci, aby to vypadalo, že zase zabíhám na hlavní město Prahu a zatahuji to sem a podobně. Já jsem členem výboru dopravy hlavního města Prahy a pouze věci, které jdou do zastupitelstva hlavního města Prahy, jsou v tom výboru projednávány. Čili já vám například řeknu, že my se scházíme, a děje se to tak od jak živa. To ne, že by to bylo teď novinka, to je tak, co já pamatuju. Takže výbor dopravy je svolán, tuším, že tady 17. března ve středu. A my tam projednáme materiály, které budou projednány na zastupitelstvu hlavního města 18. ve čtvrtek. Není tam žádný jiný materiál k analýze, schvalování. To samé výbor pro legislativu. Legislativní výbor. Teď jsme jej měli, ten jsme měli s dostatečným předstihem, tam byl minulý den pan zastupitel Murňák jeho předsedou a je to naprosto v pořádku. A schvalovali jsme tam dva materiály, které se týká přísedících soudů hlavního, přísedících městského soudu. Dva body, dva materiály, kde jsme je schválili a půjdou zastupitelstva hlavního města. Vůbec jsme se nebavili o tom, jaká bude navrhována nebo nenavrhována legislativa hlavního města Prahy v otázce pobíhání psů nebo podobně. Protože nám to tam přijde zcela správně zpracováno. My k tomu máme připomínky, buď to schválíme nebo neschválíme, a to je celé. Výbor není od toho, aby tam probíhala široká platforma diskuze. Na výboru se probíhají, protože je to poradní orgán zastupitelstva, pouze záležitosti, které jdou do zastupitelstva hlavního města.
které přísluší zastupitelstvu hlavního města Prahy. Pouze kontrolní výbor kontroluje, jestli byly splněna nebo nesplněna usnesení zastupitelstva městské části, případně hlavního města Prahy, a může v odůvodněných případech zasahovat i do jiných věcí. To jsem si nevymyslel, to tak je. Ano, platforma pro diskuzi je například Agenda 21, případně ta veřejná projednání. Potom v té špičce vzejde nějaký materiál, který postupuje vlastně od spoda, následně se dostane do rady. Posléze, pokud má být projednán v zastupitelstvu, jde do výboru. A teprve následně je schválen zastupitelstvu. To je v jednacím řádu, nebo to prostě je. Jestli toužíte někdo po platformě nějaké jiné, není problém, ale tu si zřiďte, jako sejdete se sousedí, dejte si to dohromady, to jo, ale tady musíme dodržovat nějaký řád. Technicky pan zastupitel Zeman, technicky pan zastupitel Hedlička, technicky paní zastupitelka Ečeková, technicky paní zastupitelka Drhová. Tak já technicky, protože mi to nedá, já jenom poprosím malinko, až jsme se zase vrátili zpátky na zem. Tady došlo k tomu, že bylo řečeno, že výbor, respektive Agenda 21, jakýsi způsobem měl lépe, více a tak dále. Prosím vás, uvědomte si jednu věc. Paní radní Ječeková má mimo jiné na starosti sociální oblast a žijeme v éře, kdy umírají lidi. To znamená, tady se rozdávají roušky, tady se rozdávají potravinové, tady se rozdává potravinová pomoc, tady se vymýšlí programy pro to, jak zachraňovat lidi. Tohle toho hlediska si myslím, že věci okolo Agenda 21, pokud to není nezbytně nutné, by asi snad možná z mého hlediska mohli jakýmsi způsobem někde trošku možná i počkat, alebo je udělat jenom v rámci toho, co je nezbytné k tomu, abychom zachovali tu kvalitu hlediska řízení městské části. Já bych se tady chtěl zásadně zastat paní Ječekové a pana Bobisuda, kteří mají Agendu 21 na starosti, protože skutečně všichni, kdo v tomto domě, který je určen k tomu, že občanům městské části dělají něco aktuálně, tak je to něco, co souvisí s tím, na co tady denodenně, jak už jsem říkal, některý přijde lidé. Takže prosím vás pěkně, v tomhle skutečně už jako mi to připadá moc. Řešit Agendu 21 z hlediska toho, co bude a nebude, to taky bylo 21. se mohli splíst a bude to za 14 dnů a ten server blbě spočítali a nebude třeba vůbec nic. I pan zastupitel Hrdlička. Nevášem, tady se musím opravdu stručně jenom zareagovat na věci, které stále nemyslím, že jako to musím nerad bych to přesouval, pane Zemane, do jako nějaké emotivní roviny a bohle se tady umírající, to samozřejmě jako tragédie je, ale to bychom mohli parafrázovat zastavit tady vlastně všechno a nedělat nic jiného, než to rozpálit z ale jako k tomu, co je účel, není účel, vy jste potom vlastně, pane starosto, to jako řekl, jo, minimálně ten výbor pro místní agendu 21, to ale je jeho smyslem, zapojování veřejnosti do diskuze. A teď k té obhajově paní Ječekové, pana Bobisova, já si myslím, že jako je zbytečná, jestli to já pochopenu, že se tady jako do kohokoliv z nich jako navážím, tak to určitě tak není. Já jsem říkal, že mám očekávání, že k tomu bodu té studie udržitelné mobility do budoucna by ten výbor mohl zafungovat. Z mého pohledu by to bylo na místě, aby zafungoval tak, že se tomu bude zabývat větší detailů. A jestli vy dostáváte tisky jako na Praze s denním jako přestihem, já samozřejmě jako je to osobně jako líto, protože já jsem jako nešťastný z toho, pokud jako mám prostě posuzovat, vyjadřovat se v rychlosti k něčemu, co je velice obsáhlé, jo, ale myslím si, že tady jako tohle není tenhle tohle není srovnatelné. Tady se baví jenom pro studii, která tady běží jako od minulého roku a ještě pár měsíců bude, jo. Takže tam paní zastupitelka Ječeková. Tak především děkuji za slova panu Zemanovi. Ale pane Hrdličko, já to vůbec neberu osobně. Já mám čisté svědomí plus všichni naši členové místní agendy. O tom tady vůbec nechci mluvit.
ale zhruba před měsícem, tuším, že 4. února jsme měli zasedání místní agendy, myslím teď toho výboru, kde jste členem. Já členka sice nejsem, ale já jsem taky přítomná, stejně jako vy. A to mě právě mrzí, že vy to tam neřeknete během jednání. My jsme si pečlivě zapisovali do notebooku, ale nikdy tam nepadla ta slova, prostě návrh. Pojďme se teda bavit o tom, co už je uděláno v té mobilitě, a jakože je už toho uděláno hodně. A já jsem to zase nebrala špatně vůbec během toho jednání výboru, protože jsem žila v domnění, když už jsme se tady o tom zmiňovali na základě podnětu paní Drhové v prosinci na zastupitelstvu, a paní Drhová se ještě informovala, jak dalece tady ta koncepce a vůbec ta mobilita je tady řešená. Tak jsem si myslela, že byste si to řekli mezi sebou v klubu, a protože se nedotazujete na místní agendě po nějakých podrobnostech a tak dále. Ale jestli máte ten pocit, není vůbec nic od věci. Já tedy nemohu mluvit za pana předsedu, pana Popisuda, ale jistě vám to jako bod na další zasedání výboru místní agendy zařadí a bude úplně takový jako elegantní řešení, že si to tam všichni probereme, kdo bude mít nějaké dotazy, je dostatek času, a opravdu teprve teď bude probíhat ta analytická část. Opravdu jsou protiepidemické opatření, jsme v nouzovém stavu, takže některé ty kvantitativní a hlavně kvalitativní výzkumy se musí zkrátka modifikovat, jo, nelze úplně to srovnávat s letama, já nevím, předloni a tak dále, kdy ta situace byla jiná v terénu. Já děkuji. Dále následuje paní zastupitelka Drhová, technicky tuším. No, já jsem chtěla zareagovat na to, co říkal pan starosta, který tu teda teď není, ale o roli těch výborů. Ano, asi se shodneme na tom, že výbory jsou poradní orgány zastupitelstva, měly by projednávat tisky, které jdou na zastupitelstvo, a měly by projednávat agendu nebo návrhy, které nejdou na to následující zastupitelstvo, ale které mohou k tomu bodu na zastupitelstvu směřovat. Jo? Čili já dám třeba příklad. Teď, když jsem nově členkou výboru pro životní prostředí, ráda bych, abychom tam začali jednat o dotačním titulu životní prostředí a veřejný prostor. Řekněte mi, kde jako to má zastupitel řešit, tak to si myslím, že k tomu jsou přesně ty výbory zastupitelstva, aby se tam, jsou to i iniciativní, nejenom to, že projednávají, ale jsou to i iniciativní orgány, pro který vlastně dávají nějakou zpětnou vazbu věcem, který běžejí. Druhá věc, která si myslím, že tady je možná, je strategické plánování, a to na to tady taky upozorňujeme. To je informace, kterou my můžeme získat, když budeme vědět, co se chystá. Takže proto se na to tady taky ptáme. Tak děkuji. Děkuji. V zásadě samozřejmě, že výbor je platforma pro diskusi, to jistě nelze přijít. Pan starosta měl logicky na mysli to, že výstupem z výboru je příprava, respektive konzultace materiálu a připodepsání, respektive eventuální připomínkování, nepřipodepsání materiálu pro další, které to nikdo určitě nevybírá členů výboru, aby vedli diskusi, koneckonců v rámci programu na výborech, kde tento bod existuje. Já jsem se sám přihlásil s technickou, takže já ji rovnou zodpovím panu kolegovi Hrdličkovi v tom smyslu, že já bych opravdu všechno zastavil. Kdyby to totiž někdo zodpovědný udělal, tak jsme nebyli nejhorší země na světě. To je jasný. Vy jste tady řekl, to můžeme všechno zastavit. Ano. Zase říkám ano, a měli jsme to udělat v listopadu, respektive v říjnu. Tohle je jenom důsledek všechno. Takže pokud se bavíme o covidu a o těchto souvislostech, tak moje stanovisko je zcela jasné. Takže ano, zastavit. Já bych zavřel úřad za sebe. Zavřel bych úřad. Zavřel bych všechno. Na 14 dnů, a pak bych pustil do práce jenom těch, kteří se protestují. Je to můj názor. Vy jste řekl svůj názor, to můžeme zavřít všechno. Já teď vám subjektivně říkám svůj. Prostě zavřít tak, jako to udělali v Izraeli na 14 dnů, totálně, a potom pustit lidi a jedině po testu, je to jediná cesta ven. A mělo se to udělat v říjnu, a nebyli jsme nejhorší země na světě. Na světě, přátelé, podle všech dostupných dokumentů, podle všech dostupných materiálů, které existují, včetně nezávislých serverů z evropských a amerických. Já nečtu jenom v češtině. To znamená, nechci se tady pouštět do diskuse o covidu, ale souhlasím s tím,
respektive připojil se k tomu, pan Řečka říkal, zastaví všechno, já říkám, zastavit všechno ano, ale teď už je pozdě, teď už to totiž zastavit nejde. To je jenom ta technická poznámka a není to napadení toho vašeho názoru nebo té věty. Ano, myslel jsem to tak, skutečně za sebe zastavit ano, na 14 dnů a měla to udělat vláda, měla to udělat před půl rokem. A nebyli jsme v té situaci, ve které jsme teď. Děkuju, omlouvám se za tu technickou, kterou jsem využil jako předsedající, dále teda pan Hrdlička technicky. Jenom rychle v reakci na vás, paní Čeková, jako my na výboru jsme se o tom plánu udržitelné mobility bavili. Nebyl to pod programem, byla to možná škoda, že jako nebyl, ale možná byl někdy v minulosti, nevím. Já jsem mám za sebou jedno zasedání výboru, ale bavili jsme se o tom, že proběhne vlastně to veřejné projednání, bylo to v rámci bodu informování vlastně o plánovaných aktivitách místní agendy výboru 21. Jo. Jenom abyste věděla, jako abych jako narovnal to, že já jsem se k tomuhle tam jako neodlazil, že já jsem říkal, že by bylo fajn, abychom dostávali nebo dostali od toho výboru vlastně dopravně. Ptal jsem se na ten stav, bylo řečeno, že pan Hátl je ještě rozpracováno a tedy. No, není to pravda, že bychom se na výboru nebavili, můžeme se bavit o tom, jestli je potřeba si dělat jako detailní zápisy, kdo co bylo, jako řekl, neřekl, jako v rámci diskuze. A to nemyslím špatně, no. Tak takovýhle detailní jako zápisy výboru jako jiných municipalitách mluví, ale jako já to nechci. Jo. Jenom jsem chtěl říct, že bavili jsme se o tom a já jsem samozřejmě jako kolegyně Drhové říkal, že vlastně je zamýšleno veřejné projednání, že jsme se bavili velice stručně, protože to nebyl samostatný bod v tomhle duchu, jo. Ale jo, prostě... Dobře, já jenom na rovinu teďko říkám, pojďme materiály jsou schváleny. Vím, že nemáme žádnou předběžnou dohodu nebo ani to, ale snažíme se, ať opravdu jsme co nejrychleji odsud. Pokud nepotřebuje někdo sdělit úplně něco zásadního. Já předesílám, že abych nejitřil debatu, nebudu reagovat. A odpovím písemně. A to z toho důvodu, že mezi námi jsou i starší občané. Pan zastupitel Prahus mi hlásil, že potom na interpelace odejde, protože prostě takhle to je, ten covid tady máme. Pojďme aspoň tohle se trošku respektovat. Poprosil bych Vítka, jestli se může odhlásit z té technické. Děkuji. A pouze pokud jsou, nemůžu vás nikoho nutit, jo, ale pojďte, řekněte, co máte na srdci, my odpovíme písemně. Ta doba fakt jako není lehká, já jsem v kontaktu jak s ředitelem motolské nemocnice, máme kolem sebe lidi, nechci šířit poplašnou zprávu. Chtěl jsem vám, možná to řeknu i už teď prostě, jak je připravené to, co dělá městská část, že rozdáváme roušky a takové ty věci, to je jasné. Vedle očkovací centrum, vedle radnice, které dnes začíná nebo dnes pokračuje v očkování těch 80+, respektive již 70+. Skvěle se toho zhostili naši praktiční lékaři, kteří osobně obtelefonovávají svoje klienty, sami je zaregistrovávají, bohužel nemají vakcíny. Vyčlenili jsme zimní stadion na to, aby se tam mohlo udělat vakcinační centrum, ale stále to vlastně na tom, že opravdu nejsou ty vakcíny, my jsme připraveni na toto. Jo. Takže pojďme co nejrychleji tu debatu nějakým způsobem už utnout, ať fakt jako nezvyšuje tu pravděpodobnost nákazy, která tady prostě je. Pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já jsem měl původně připravené dvě interpelace, ale budu teda se snažit být co nejvíc stručný a mluvit jenom o té současné situaci teda. Já jsem se chtěl zeptat, když chtěl jsem původně teda čistě pochválit to, že jste tady připravení na tu možnost, že by někdo mohl z karantény z domova jako zastupitel se účastnit, hlasovat a tak dále, do diskuze. Chtěl bych se zeptat, proč zároveň teda není ta technika, kterou tady máme, využitá na stream pro veřejnost, že by se lidé mohli koukat například na Facebooku nebo na YouTube. A jak to bude teda do příštích zasedání? Zároveň mě zajímal teda váš názor na čistě online teda zasedání, jak jsem už zmiňoval předtím, jako bylo na Praze 7. Myslím, že samozřejmě to technickější zařízení bylo náročnější, ale není to problém. S tím, abychom nemuseli řešit to, že se tady v 35+ lidech scházíme. A teď ještě k tomu, co padlo předtím. Já opravdu jako si neužívám online jednání a jakékoliv videokoly.
Já už jsem od loňského března na home officeu, protože naše firma zavřela kanceláře s krátkými přestávkami. Takže budu rád za jakýkoliv kontakt, až celá tady ta záležitost pomine. Ale myslím si, že pokud je možnost využít těch online jednání, tak ji opravdu využít. Já jsem například si tady chtěl domluvit nějakou schůzku, samozřejmě jasný, že osobní nepřipadá v úvahu, já taky preferuji online, ale nerozumím tomu, proč někteří lidé nejsou ani ochotní se sejít online a něco prodiskutovat. Já bych samozřejmě jinak to tady řešil na zastupitelstvu, ale využiju toho apelu, který tady byl od vás, pane starosto, a nechám si to na příště, nechám to jako písemně. Ale byl bych rád, kdyby uvolnění radní a předsedové výborů byli ochotní nejenom jednat online na těch výborech, ale zároveň, aby byli ochotní něco diskutovat, jako když normálně bych si dovolil osobní schůzku. Díky. Asi osobní schůzka, to je na každém, a teď to nechci svádět na tu situaci, na to streamování odpovíme písemně. Problém s jednáním zastupitelstva, zejména zastupitelstva a rady online, nikoli tolik výborů, ale zejména těchto orgánů, které rozhodují skutečně o penězích a schvalují je, je v právním výkladu, protože zákon nebyl změněn a úloha teda jednání zastupitele a zastupitelstva je nepřenosná, nezaměnitelná a je tam, že se účastní osobně. A teďko je o tom, viděli jsme, jak rozhodl ústavní soud ve volebním zákonu a podobně, budeme schvalovat rozpočet městské části a uděláme to online. A za 5 let, za rok, za 5 roku někdo podá samozřejmě podání a řekne, že to nebylo správně, protože zákon hovoří naprosto jasně. Takže to je moje k tomuhle z tomu jakési vysvětlení. S tím, že, a nesouvisí to s tím, že jsem vždycky příznivcem toho jednání face to face. Ale to s tím prostě nesouvisí. Takže to je v zásadě, nemáme jasné právní stanovisko, stejně jako a ono nemá nikdo. My jsme žádali i jestli třeba v době krizového stavu ministerstvo vnitra jsme žádali, jak je to ze zastupitelství, protože krizový stav, my jsme jedni z mála, kteří mají zastupitelstvo v krizovém stavu. Některá zastupitelstva proběhly před těmi 14 dny a tam to bylo jako v pořádku, ale tady je ta úplně mimořádná situace, ten jako byl lockdown. A že vám dá výklad právník z ministerstva vnitra, ještě neznamená, že je správný, protože on vám tam vždycky napíše, ale nebudu vypršet nezmoknem, no. Takže takhle. Ale jo, rozumím, odpovíme když tak písemně na tam ty další věci. Dále pan zastupitel Kubecký. Děkuji za slovo. Ještě jednou dobrý den. Já se vrátím k tomu plánu nečitelné mobility. Zkrátím to, měl jsem taky dva dotazy, takže tenhle jeden, ten vám pošlu písemně. Co se týče plánu nečitelné mobility, tak v prosinci 2020 jsme měli mít hotovou podle toho harmonogramu na internetových stránkách komunikační plán a přípravnou část. Takže bych rád tedy věděl, jaký je ten komunikační plán a já bych i věděl, v jaké fázi nebo jak byla zpracována ta přípravná část projektu. I vzhledem k situaci, o které se tady už několikrát zmiňovalo, jak bude reálně tedy v covidu probíhat ta dotazníkové šetření, které by mělo běžet od tohoto měsíce, a ten následný dopravní průzkum. Já bych totiž byl rád, kdyby z toho dokumentu vzniklo něco použitelného a k něčemu byl jako celé, a nejenom si tak vyčerpali peníze z dotace Evropské unie. Děkuji. Děkuji, odpovíme písemně. Dále do dotazů a interpelací. Nemám nikoho přihlášeného, do bodu různé. Ano. Dotazy Bondarenková. Ano. Dobrý den. Vladimíra Bondarenková, SPD. Já mám takový dotaz k žákům, protože ti už jsou v podstatě docela dlouhou dobu, většina z nich na online výuce
Vypadá to, že budou většinu roku na online výuce. A hlavní problém je teď u těch maturantů a těch, co jdou na přijímačky na střední školy. Městská část spíš může řešit ty z těch základních škol, kteří jdou na střední školy, tak k tomu budu směřovat. Ve škole v Bronzové ulici, ta škola s rozšířenou výukou jazyků, tak tam probíhá doplňující výuka češtiny a matematiky, která má tento měsíc víc připravit ty žáky právě na přijímačky na střední, když už je konečně známo, jak budou probíhat. A chtěla jsem se zeptat, jestli tahle podpůrná výuka za rozšíření těchto předmětů, jestli to probíhá i na dalších školách na městské části Praha 13 a jestli jsou plánované nějaké například letní kurzy pro doplnění znalostí žáků, kteří museli absolvovat právě tu online výuku. Děkuji moc. Zanechte prosím kontakt na sebe úplně písemně. Děkuji. Dále, tak vykončím dotazy interpelace pod různé, nikdo se nehlásí. Děkuji, končím dnešní zastupitelstvo, přeji všem hodně zdraví a hodně zdraví.